Takže dámy a pánové, protože dneska je velice energický stream, Haha, ha tak se jdeme podívat na díl o tom, že se zdražují energie v Čechách. S paní Jilkovou. Doslova jak na objednávku. Zároveň teda víme, že byla dneska nějaká tisková konference okolo toho, takže to projdeme. A pokud tady mám nějaké energické experty, pokud za mnou. Let's go. Dneska to bude takový kriníč jako předtím. Máte slovo. Hezký večer, milí diváci. Velcí dodavatelé hlásí zlevnění elektřiny a plynu. Ale uvidíte toto zlevnění i na svých účtech od ledna, když vláda se no, některé dotace na energie. A... No pak se teda teďko sladit. A od ledna končí taková ta vládní podpora na energie, že jo? A třeba to se stalo mně, tak je to, že prostě mě čes nabídnul de facto fixaci, jakoby pro ně nízkých cen. Takže třeba pro mě se nic nemění. Máte to stejně? Nebo to má někdo jakoby úplně jinak? Protože tak jak to chápu správně, tak jakoby celkový problém na energetickém trhu tak je akorát v tom, když ty prostě postupně se ty vole jakoby přihlásíš s tím, že oni s tebou nepočítají a nejsi zaslumil, že to je prostě drahý. Já mám taky fix. Jo, takže tam mají to, mají to, všichni jako úplně stejný v tomhle. OK. Budeme mít v Česku v budoucnu dostatek a cenově přijatelné energie, plyn, elektřinu? O tom diskutovat budou. Okay. Ceny energií dále porostou. A to zejména kvůli chybným rozhodnutím politiků. Přeškej, takže teď to bude jako, že vlevo budou lidi, kteří obhajují jakoby levní energie a vpravo drahý, jo. Jo, tak o o OK, tak s tím jsem jako by nějaký nepočítal. Dobře, jo. Konstatuje poslanec ODS, člen podvýboru pro energetiku. Dobrý, večer. dobrý večer. večer. Díky za pozvání. Vláda škrtla dotace na energie, protože se rozhodla snižovat deficit státního rozpočtu zvýšením daní, tedy přenesením zátěže na občany a firmy. Kritizuje europoslanec. Ano, dobrý večer. Dobrý večer. Pokud nedojde k dalšímu zhoršení bezpečnostní situace ve světě, tak ve většině případů zaplatíme za energie méně než v uplynulých 12 měsících. Vysvětluje ekonom, člen Národní. Co mám dělat? K...va? Nemůžete to mít na jedné straně, ten text, prostě do hajzlu, ale fakt. Ekonomické rady vlády. Dobrý večer. Dobrý večer. Je třeba zajistit bezpečné dodávky energií z více světových stran. Jinak hrozí vytvoření toxické závislosti, jako jsme měli na Rusku. Zdůrazňuje energetický expert. Dobrý večer. A za vás veřejnost. Většina investic do energetických úspor, jako je zateplení, soláry, jsou nesmysly, se stoletou návratností. Zateplování baráku je nesmysl? VTF? Kámo, já teda rozhodně nejsem jakoby expert na stavění baráků, ale VTF? <laughs> Jak můžeš takovouhle bez vůbec prohlásit, Ježíš Maria? Říká učitel matematiky, programátor a vydavatel z Pardubic. Dobrý večer. Pardubice. Vysvětluje všechno. To, že vláda škrtla dotace do energií a máme to zaplatit my, je nehoráznost. Stěžuje si zdravotní sestra z Roudnice nad Labem, která pracuje i v důchodovém věku. Počkej, a kdo to tam má jakoby zaplatit než ty? Teďko, teďko, jakoby nechápu asi. Takže ma, má jakoby stát platit jako za tebe všechno prostě. To je úplná blbost, takže jako stát nefunguje, že jo? Dobrý večer. Dobrý večer. Oh. Tak, paní Sobotková řekla názor, který je v části veřejnosti. Máme drahé energie, kdybyste nám mohli vysvětlit. My tady Če Češi nejvíce a nejdéle chudneme, snižují se nám reálné mzdy rekordně, klesla nám nejvíc spotřeba domácností, prosím, v Evropské unii, takže jsme na tom špatně. A proč vláda v takovou chvíli zruší některé dotace a nechá je, aby to zaplatila třeba paní Sobotková. No protože se nám jinak se sebe státní rozpočet, že jo? Jakože podle mě na toho člověk nepotřebuje být expert, aby jakoby pochopil, že nemůže vláda a státní rozpočet jakoby dotovat ceny energii jako trvalé. To je blbost, že jo? Prostě. To nejde. Jako doslova to pokud si pamatuju dobře, tak kolik miliard nás stálo jakoby jenom vlastně teďko to vyrovnávání těch cen energií a to bylo na, na rok? nebo na dva, teď jsem jistý, ale jako to bylo úplně šílený, že No, takže to taky jako nejde, no. Nebo pan Vašíček. No, vy jste ODS. Tak ten, ty náklady na energie vždy zaplatí ve finále buď přímo spotřebitelé nebo daňoví poplatníci. Chápu, že paní Sobotkovou tímhle asi moc neuklidním. A ty mimořádné, no, ta mimořádná pomoc, kterou vláda připravila v loňském roce, která jenom pro zajímavost již stála cirka 110 miliard, tak byla skutečně koncipována krám, jako mimořádná. Dokonce některá ty opatření, jsou legitimní z pohledu evropského práva pouze do poloviny letošního roku. A vláda prostě vyhodnotila, že s ohledem na stav veřejných rozpočtů prostě si tuto pomoc lidem a Nesmíme zapomínat také na firmy. Prostě už dál nemůžeme dovolit a zvolila a kdo jiné nemě, priority. Kdo si Například to nemůže čkolství, dovolit obranu pro... a další výdaje. Ale myslím, že to není to podstatné, že no to teda vláda je. Škrtla, ne, nezlobte se pomoc. pro nás. No, počkej, ale tak mě ta přijde, že tady není jakoby žádná diskuze snad, ne? Sakra ty vola. Nebo jakoby je tady nějaká, je tady nějaká diskuze jakoby o tomhle tom. Tak to je snad jasný, že prostě nemůžeme v rámci státního rozpočtu vyhodit 100 miliard za rok na prostě pokrývání něco energií, to je prostě úplná se to, že ne, nebo, jakoby, ne, nebo jakoby něco nechápu prostě v takovéhle moment, že jo. Že, že to, je, to je, vlastně to je za mě by strašně jako jednoduchá situace v tomhle tom, no. A jediný teda problém, který to by obavuje, tak je v tom, že jasně, já souhlasím, že jakoby teďko situace ekonomické je docela špatná pro spoustu lidí, ale v, jako to jakoby neznamená, že to mají doplácet všichni, že jo. Pokud toto to stát nemá, tak to nemůžeš krejit. No právě, no. Já, já taky tak nějak přemýšlím, jestli to má vlastně nějaký jako deep uh, problém ještě jinde. Jo. To je podstatné, o tom se teď chvíli budeme bavit, protože to zaplatí třeba pan Vašiček, nebo paní Sobotková a ostatně, vemte si polovina domácností podle průzkumu na konci měsíce neu, neušetří ani korunu. Tak proč v tak krizové době ale paní Luková my energie ne, umíme... ne... Tak dáme si průzkum, že kdo, kdo, je v této tý situaci? Mě to teď jenom strašně zajímá moje komunita lidí, jo. Kdo je v, v situaci, že jde jakoby doslova prostě z vejplaty do vejplaty? Jo? Já jsem byl taky v takové situaci. Don't worry. Jo, naprosto to jako chápu, ty vole. Dobře, takže bude vás třeba půlka, jo? OK. OK, rozumím. Takže on to je, on to je daleko jakoby větší problém, než se zdá, protože uh, tím pádem vy kdybyste, si, vy, kdybyste si ty vole nedali dokupy fix, O, tak, o, tak de facto jste v situaci, že jste každý měsíc dluhu. Já, ja, rozumím. Stále vyrábět levně. Prosím. Akorát, emisní povolenka, prostě ceny energii žene nahoru a pokud budeme chtít, tak od zítřka může být cena elektřiny na úrovni třeba 40 euro. Ano, tak to nezáleží na nás. Nás zajímá, proč vláda, a třeba je to jinak, prosím já, nám to vysvětlete, Vláda šetří zrovna na tom, že lidem zdraží elektřinu. Jestli můžu, dobrý večer. No, k tomu. K tomu. Jednoznačně, jednoznačně nesouhlasím. Vláda se prostě rozhodla ulehčit rozpočtu tou cestou, která je pro občany, spotřebitele, domácnosti, firmy úplně ta nejhorší a měli udělat už jako, až jako poslední možnou. Jo? Vláda se rozhodla zvýšit daně uvalit právě ty platby, jako je, jsou ty obnovitelné zdroje a taky sebrat nějaké výhody, jako je například školkovné. Mladí lidé opravdu... Dobře, testují. ale držíme a, se teď energí. držíme se Proč Prostě vláda udělala. Chce si vylepšit rozpočet, ale ona mohla dělat něco jiného. Vláda mohla efektivněji vybírat daně, lépe čerpat dotace. A není pravda, že... E, ta vláda s tím nemůže nic dělat, protože třeba v Německu a v jiných státech dělají přesně pravý opak. Oni se snaží odklonit tyto platby od těch spotřebitelů, od těch domácností, od těch energeticky náročných firem a platí to z příjmu, který mají z emisních povolenek. Takže já tady souhlasím, jenom si troufnu říct, je to doslova prasár na to, co udělala vláda lidem. Akorát, že pane kolego, když tady se bavíte o to... no, Ale jako Německo, to dá podle mě na tom není jako jí, stejně jako my, prostě kámo. Tak to tady bude srovnávat, já nevím, prostě. Tch jako nejsilnější ekonomiku v Evropě, vole. V Německu, tak to už je pak přerozdělování na entou. A máte pravdu, já s váma souhlasím v tom, že tady roz, začíná závod v dotacích, to není jenom o Německu, je to o dalších státech Evropské unie a je to i o spojených státech amerických. A tyto státy prostě tvrdě dotují a motivují investory, aby vyrábili na území těch konkrétních států. V tom souhlasím Aha. a tyhle závody v, do, v dotacích prostě Česká republika dlouhodobě nemůže vyhrát. Nicméně zpátky k té otázce prostě státní rozpočet na to nemá a těch cirka 50 respektive 110 miliard prostě jsme přesměrovali do školství, do obrany a do dalších. viděl si tohle video. T-time. Když mi o čem je, tak se na to možná podívám. Priorita, já neříkám, že to je dobře, ale je to tak. No tak no. vy jste je nepřesměrovali, vy jste je prostě škrtli. No. Jo, protože snižujete. Ne, tak ale jako naprosto seriózně jakákoliv plošná pomoc je prostě totální sračka. Pokud jsi v opravdu situaci, kdy prostě jsi v prdeli a nemáš prachy na bydlení, tak teda za prvý, úplně ideálně by se měl najít levnější bydlení. A pokud ani to není možný, protože jsi třeba moc starý, nebo prostě jsi v situaci, kdy prostě bydlíš a rodina a tak dále, tak by se tě prostě požádat o to. Jako jakákoliv takováhle plošná pomoc je největší sračka. To je jako když prostě Babiš rozdal těch pět tisíc důchodcům, to je úplně stejný. Nebo když Fiala rozdal těch pět tisíc rodinám s dětma. To jsou o, obě dvě, tyhle ty věci jsou špatné, prostě, kdy potřebuješ to dělat adresně. Za schodek státního rozpočtu, a jednou z jednou z, velkých částí je právě to, že jste zrušili dotace, ano, dočasné na energie a lidem. Já prosím bych jenom upozornila, dnes Eurostat máme nejdražší plyn a elektřinu ze všech zemí V4. Ale paní Ilkova, bo... Ne, takže my v okamžiku... No tak jsou tam čtyři země. <laughs> to jakoby... <laughs> to jakoby není zase taková tragédie, ne? Podle mě, ty vole. <laughs> Jakože, jak to vypadá teda v rámci celé Evropy? To nebude zase taková trága, ne? No. Prosím, no. v okamžiku, kdy naše občané, naše firmy mají nejdražší elektřinu ze všech zemí V4, který no. je ano? <laughs> tak my jim to ještě zdražíme. Ale boj se změnou klimatu Nepočkejte, ta odpojení o to... od ruského plynu prostě něco stojí. Ano, a věřte, tak. že jsou mezi námi možná lidé, kteří tu stávající situaci vítají. Já mezi ně nepatřím, ale je to tak. Vím, a, a myslím, že nejvíc jich sedí, že... sedí v Evropském parlamentu. Ano, a tak. tím neříkám, že ne, to je Prosím, kolega. Já kolega vím, Chmete. že by se vám líbilo odbíhat uh, od těch tak. Tak pojďme, Maďaři to mají levný, ale protože toto to, to je stát a tahá jim prachy, tahá z letí, ty prachy zase někde jinde. Jo, jasně, klasicky, rozumím. Takže je to jako, kdyby si poste třeba porovnával to, že u nás je drahý žádlo versus Poláci a Poláci to mají dotovaný, že jo. Jasně, takže to je vlastně zase... Si... <laughs> ty vidíš akorát dopad toho, ale nevidíš jakoby tu cestu zatím, prostě rozumím. Jo, jo. I když vy za to nemůžete, no. řekněme opět děkuji za vaši kuráž a odvahu, že jste přišel, protože náš oblíbený pan ministr Síkela odpovědný za to, pan ministr financí přece nechodí vysvětlovat energetický a regulační úřad. Jako paní Jilková, upřímně, abych tam taky nešel. Potom, co jsem viděl minulý týden, tak bych taky sem nešel. Jako fakt, jako, sorry, ale ten je moje rozsudek smrtí, do takového pořadu prostě, jo. Hmm. Ne, nás by zajímá, ona rozhoduje vláda. Tak, e, co to udělá s cenami? E, já bych možná se vrátil ještě k tomu, co tady zaznělo. Já úplně nevím, o čem tady v podstatě se bavíme, protože to je dlouhodobá záležitost. To, že máme drahý plyn a z něho odvozený u drahou elektrickou energii, tak to je prostě problém, dlouhodobý problém více vlád a nejenom té poslední. My jsme prostě v roce 2020, když jsem ještě byl v nějaké řídící funkci v plynárenství, tak jsme bojovali o to, abychom mohli mít dlouhodobé kontrakty na plyn. A to samozřejmě byl systém Evropské unie v žádném případě, prostě je potřeba mít spotové kontrakty. A už v tom momentě ale Němci dlouhodobý kontrakt měli a oni si ho klidně mohli podepsat udělali to a České republice a nejen České republice v tom efektivně bránili. A no to, co se děje teďka, tak je prostě přímým důsledkem toho celého. Pan poslanec tady zmiňoval Ameriku, asi myslel anti-inflation act, možná mluvil o Německu a o dotacích na elektrickou energii, protože Německo, jak si hodlá dotovat, a to skutečně závod v dotacích, hodlá dotovat megawatu elektrické energie 20 až 40 eur na jednotku. To jsou úplně zoufalá čísla. No Pane Inženýr, promiňte, proč oni to dělají, ti Protože Němci? Hájí, zájí, Ně, proč to, na svém víte, uzení? proč to dělají Němci a třeba Amerika a nedělá to uh, třeba naše vláda nebo náš pan ministr financí Stanjura. Uh, Víte, podívejte. Mě by zajímalo, kdo je. kdo je? No, já teď potřebuji pochopit Jilkovou. Takže ona si jakoby myslí, že když bude stát dotovat energie, tak se kdy to vrátí třeba zpátky z toho, že se ti jakoby zlepší ekonomika. Já budu správně. A to je blbost, ne, ty vole. To by si nestěl dotovat důchodce. No protože ta takhle. Já třeba zkusím dát jako, příklad, jo. Kdyby si třeba teďko řekl, dobrý, škodovka, dostaje dotovaný třeba energie prostě, tak oni budou třeba moc, já nevím, prodávat ty vole prostě auta za míň u nás a na základě toho tak se třeba ty vole zlepší, jako že budou lidi si třeba víc kupovat auta, ale to se mi nezdá, že je úplně takhle jednoduchý, ne? Jenom, že ostatní země toho a my ne, takže jsme mít konkurenceschopný. Uh, takže ty říkáš, že problém je v tom, že to ostatní dělají a my ne. No ale tak, jako my to asi kurva nemůžeme dělat, když nás to stojí 100 miliard za rok, ne? Jestli se jako chápem, že jo? Zapti záznam, zapti záznam, jo. Chytřejší jako. Já nevím, kdo je chytřejší, já jsem no ne, neměřil, nemě, nemě ne, se tady ale proč, o proč, oni rozhazují ty peníze, <laughs> ty Němci a dotují to ty není firmy? Peněz. no, no ne, v momentě, to tak kdy Budou pro mě, firmy, podle vlády to tak vypadá. Vyberou daně, když to my, když nebudeme pomáhat našim firmám, nevybereme daně. Já teda, když jsem si teď všim, to okay. je trošku maličko z jiného soudku, tak se zvýšuje, z, zvýšuje dramaticky minimální mzda a z toho odvozené takzvané zaručené mzdy, ale to není nic jiného, než Stát stát Potřebuje vybrat peníze z mest, protože ano. nemá peníze z zisku FIREM. Dobře, to nic tak, není. No tak teď plno FIREM se bojí, zvláště tě, těch energeticky náročných. Pročný, už no. jich nám pár zkrachovalo, tak třeba když tedy stát bude mít ten nižší deficit, tak zkrachují e, také. Jestli to je záměr ministerstva financí, já nevím, e, ano. Kdyby vy jste nám to vysvětlil, jo? Jste národní... to, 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 ano, to téma. Jo? Proč? Jestli chápete, jestli vůbec myslíte, já vím, že vy nejste vláda, vy jenom... To myslíte vůbec ne. na občany a Samozřejmě. na konkurenceschopnost našich firm? velmi pádné otázky. Já možná nebudu hodnotit, budu popisovat. Ano. Uh, uh, zcela určitě důvod, proč... A to je člen Národní ekonomické vlády, rad, Rady vlády. Jo. Ok, dobrý. Byly ty dotace škrtnuty, je konsolidační balíček. Jak už tady konec konců bylo řečeno, ty náklady na tu transformaci mohou být uhrazeny dvojím způsobem. Buď tím, že nějakým způsobem bude zatížet ten spotřebitel nejenom domácnost, ale i podnikatelský sektor, nebo bude zatížen a celý adresné. fiskální systém a je to adresné, A nebo bude zatížen fiskální systém, takže to nebude sice na faktuře každého jednotlivého spotřebitele, ale prostě daňový poplatník to zaplatí nějakým způsobem. A někdo to také. přerozdělí. A někdo to přerozdělí. Neříkám okay. naprosto souhlasím s tím, myslím, že daleko citlivější je to ještě v případě cen elektřiny, než v případě plynu, když uděláme letmou, uh, letmé porovnání, v těch cenách elektřiny jsme na pátém místě aktuálně za první pololetí roku 2023 v celé Evropské unii. Nad námi jsou země, které... Výborně, to jsem chtěl kámo slyšet, takže jsme... Sice jsme ve V4 nejhorší, ale jsme pátí v Evropě. Jako výborně, kámo. To, to konečně zní jako by normálně. Teď by si řekl, že prostě třeba v porovnání se Slovenskem jsme nejhorší v recyklaci. Skvělý, no. A... Jakoby bych zbytek, tady je někdo jako je. síla je dva až třikrát větší než v České republice. V případě plynu Aha. je to jiné, Tam jsme pod průměrem tou, tou, tou cenovou úrovní, takže není to až tak, až tak citlivé. Co se elektřiny týče, tak také to tedy úplně nevítám, protože Česká republika se rozhodla uplatit vel, uplatnit velmi robustní systém takzvané daně z, z nadměrných příjmů nebo z nadměrných zisků a využití té daně by mělo být právě adresně využito, nebo ten výnos té daně by měl být využit k, k pokrytí nákladů, řekněme, potřebných jak domácností, tak podnikatelského sektoru, zejména malých a středních podniků. A já mám pocit, že pokud bude výnos té daně nějakých 60-70 miliard, což si myslím, že můj, zatím je to nějakých 45 a. a, a k polovině roku 23, takže máme nebude. ještě druhou, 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 tak tak řekněme, zkrátka tam bude polštář na to, to aby kompenzace částečně ano, se no, učinili. A o tom my mluvíme, proč se to nedá občanům, nedá jak si těm firmám a občanům, když máme prostě nejdražší energii ze zemí V4. to je totiž dobré. Rozumíte, proč tak nám odpověste, a pak už si tady povídejte, co chcete. Ale ten... eh, Odpověste nám, proč v době, kdy rekordně dlouhodobě klesají reálné mzdy, máme tady inflaci, máme jedno z nejdražších je nej... eh, energií vůbec v Evropě, tak vláda udělá opatření, kterým elektřinu zdraží. Prosím vás nezdraží. Vrátí ne na původní no. úroveň ano. a skončí no, mimořádná to je Ale paní Jilková, ten ale problém fakticky je, to je zdražení. Te... No, cenu, jen jen zdražení. Te... Te... No, cenu elektřiny, respektive tepla, žene nahoru emisní povolenka. Ne, a emisní já vám povolenka něco povolenka je dnes my se, teď... 480 se euro na dostaneme, my teď mluvíme o těch... Kde... Já se k vám omlouvám, ale emisní povolenky jsou fakt normálně prostě lichva, ty vole. Já bych opravdu chtěl jako někdy od někoho vysvětlit, jestli to skutečně má nějaký reálný dopad na něco, někde nějak, kromě toho, že si prostě emisní povolenky kupuje ty vole Čína a myslím, že ještě Amerika si je snad kupuje prostě, to je jakoby fakt neskutečný tohle, jo. Prostě do prdelé, ty vole, jo. Jako fakt, tak mi přijde, že jakoby byl to dobrý nápad a prostě se to totálně dojebalo ty vole, jakoby později, no. Jaký emise má jádro, to si dneska zjistíme ve City Skyline. To, to, tohleto, je, to, tohleto je dneska jakoby build up na to, že budu stavět novou elektrárnu. To je, to je jakoby není náhoda, dnes tohle, jo? tak uvidíme, jak to dopadne celý, dotacích, jaký to ekonomický Neviděl má smysl. Zhorší to konkurenceschopnost zhorší. zejména českého průmyslu Počkejte, a vytvořuje to peníze jste, z kapes domácností. Počkejte, není řekl jste, zhorší to konkurenceschopnost. Ano, samozřejmě, že ano. Takže, ten, mají tu ano, takže ano. Eh, já nevím, ministr financí Stanjura, eh, který tedy sem nepřijde nikdy eh, hovořit s občany a odborníky, chcete mi říct, že on snižuje konkurence, schopnost našich podniků s ministrem... Neprohlubuje, s neprohlubuje schodek státního rozpočtu. A ano. No, no, no. no. Ale může no Já nemám napre. slov, jo? tak. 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 Co, nepromiňte, co tomu říkáte? No, je to ne, počkejte, to je, hrozný. ale... Že, takže ještě... Proč se ptáme, prosím vás, důchodkyně, sestry, na energetickou krizi? To už se můžete rovnou mě zeptat. No, já jsem expert na všechno, že to je možná špatný porovnání, ale to už se můžete rovnou zeptat prostě youtubera na daně třeba, jo, jako chápete, jo. To je zastoupení z lidu. No, ale je, je, jako rozum, rozumíme se, že to je strašně jakoby účelový tohleto prostě. Chápete, chceme, jo? abychom méně vyváželi, vyváželi firmy, aby no, byli byly méně... Jeho. Jako... To ne, nevno... souhlasím, to by se s kámo chtěla rovnou zeptat datla na to, jaký je insolvenční postup, ty vole, prostě. Taky ti asi úplně neřekne, že to je v pohodě, že jo? Tak to ale dělá to Nechceme opat... zatěžovat budoucí generace no. s brutálním zadlužováním státu. Nebo se třeba možná stát na to, jak ty vole funguje prostě kriminální systém v Košicích. Jako to tak taky dopadne špatně to za, ano. Učení daně. Vaše, no. vaše, děti a vaše vnuky. Já chápu, že vás no. ta odpověď nemůže uspokojit. Ne, já myslím, že <sus> mě to, také netěší, ale to jsou prostě fakta. a záměr vlády, Záměr vlády snížit konkurenceschopnost firm. to Já myslím, že to tak nebylo řečeno. No já se já extrémně omlouvám, že to řeknu, ale já mám fakt blbý pocit, že důchodce dneska vůbec nezajímá, co bude po nich. Že já mám takový fakt blbý pocit, že ta generace lidí, která teďko dožívá, tak má takový ten systém po, po nás potopa a teďko prostě kámo nezajímá mě to. A pokud si myslíte, že to není pravda, tak se prostě stačí krát podívat na herce, který se, herce, zpěváky a tak dále, který se narodili prostě v 60. letech a vnímají to takhle. No možná spíš v 50. v 60. ne, v 50. prostě, jakože to je úplně neuvěřitelný tohle vidět, a to sami to kámo sereno. Mě také třeba nezajímá, co bude po mně. No tak jako by, to takhle, nemusí to podle mě zajímat jako ze 100%, ale tak podle mě asi jako by chápeš, jak třeba, že třeba, že třeba to, co děláš, tak má nějaký dopad, že jo. Chápeš. Podle mě to je lehký závan komunismu. No, podle mě to kámo není lehký závan. Podle mě to je docela silný závan. A vidíme to, vidíme to všude, no jako celkově začíná mít strašný prostě problém s tím, že ty prostě máš nějaký dvě strany o, v Čechách a na Slovensku a to je brutálně progresivní strana a potom extrémní konzervativci. A tak nějak mi prostě přijde, tady není nic jakoby mezi, co bylo takového jako rozumného prostě, jo, A to je fakt na srání tohle. No a já se s tím dělat. Ale není, většina babiček a dědečka dokázala ušetřit nějaký prachy, které dali svým účatům do začátku žití. A dneska jsou rádi, že vyjdou a ještě děti pomáhá, aby vůbec mohli bydlet. Takže chápu, že zbytek nezajímá. Ale Luky, já tomu rozumím, ale já ti prostě zase můžu dát argument. Proč jsi nekoupil byt, když stáli 100 000 prostě třeba? Včor se vyrábí elektřina jo. levně, efektivně, hodně se jí vyváží a přesto jí mají občané jako jednu z nejdražších v EU. Je třeba brát i kupní sílu, nejen samotnou cenu. Němce netrápí, že dá za mě 335 eur, ale Čech s cenou 385 eur to pocítí značně více. Já tomu rozumím, já tomu rozumím. Já třeba naprosto souhlasím s tím, že by měla být jako nějaký systém uh, jako prostě progresivního zhodnocení té elektřiny, když vyrábíme u nás. To souhlasím. Ale zase ten systém jako je fakt složitý, že jo? To je přesně, že my to vezmeme, pak to prodáváme v EU na, na tý burze energický, pak se to vrací zpátky dražší, že jo? Je to prostě těžký, no. Je to hot tak. Tak je Pak je to naivita. Asi je to naivita. Dáváme otazník. Ano. Je tak, to ale... naivita. Jo? Paní Ilko, ale ne to... tak nejsou ne... jenom, jenom, firmy, které maj, maj, mají, problém s tím, že je drahá energie. Taky energetický koncerny mají enormní zisky. Ano, ale a to my to je mluvíme, v podstatě také přerozdělení. ale já tady mluvím, no ty jsou za zatížení tou daní a já mluvím samozřejmě. o Samozřejmě. Já mluvím třeba o Akorát, že ty firmy potom jsou méně konkurenceschopné. Tak. paní Sobotková, co? Já jsem sem přišla. No, ne, počkejte, no. co říkáte tomuhle? No, je to nehoráznost, nelíbí se a mi to. A vás nepřesvědčili? Tyhle pánové? Ano, ano. Ne. A proč ne? No. protože asi ani nemůžou mě přesvědčit, nebo nesmí. <laughs> jo. Jo. No, ano, protože je Ale to vladní. Ale jak, já znovu opakuji, prostě nechal ideologie <coughs> vyhrála nad rozumem a nad odborností. A prostě znova opakuji, a zase kolega z europarlamentu to ví lépe než asi my všichni, kteří jsme tady, prostě boj s, se změnou klimatu, už se ani neříká globální oteplování, ano. prostě něco stojí a to, že se dotují a rozvíjí obnovitelné zdroje, to stojí extrémní. Samozřejmě nezabezpečíme bude... levnou energii český trh a přebytek prodáme. Pomůžeme tak podnikatelům a našim lidem a zároveň vyděláme potom. Oni vidí rychlé peníze hned a ne takto nastartovat ekonomiku. Ale já si myslím, že toto je totiž přesně ten problém v tom, že podle mě expert by ti vysvětlil, že to nejde. Já se třeba pamatuju krásný příklad, který mi někdo říkal, a to je to, že třeba Poláci udělali to, že oni brutálně dotovali benzín a naftu, že jo. No a co se stalo? Stalo se to, že začali kámo do Polska jezdit kamiony za kamionama, za kamionama z okolních zemí pro levnou naftu. Chápeš? Takže teďko ty najednou jsi v situaci, kdy když toto to uděláš, tak ty najednou začneš dotovat i všechny ty okolo prostě, jo? A toto to je jakoby ten problém. Takže ono to prostě není jakoby tak jednuchý, že ty by si takhle dokázal udělat jako jednu věc a udělal to. Protože vždycky se najde někdo, kdo to dokáže obejít, jo? Já třeba jako zkusím dát příklad, který napadl mě a který prostě fungovat nemůže. Máš firmu v Čechách, která podniká v Čechách a má český zaměstnance. OK, tak třeba v momentě, kdy jsi takováhle firma, tak můžeš prostě třeba od nějakého státního distributora, třeba od Čezu, čerpat elektřinu s nějakou slevou. Třeba 10%. No, skvělý. No, ale komu prostě by brání ty vole tohleto udělat na černo někde jakoby úplně jinde a nebo třeba jakýmkoliv způsobem toho říct? zneužít třeba prostě ty vole pro soukromí použít. Chápeš? Čau Čeky, pracuji v těžebním hnědouhelným průmyslu a myslím, že bych na toto téma mohl pár věcí říct. Já ani. Neříkám, že jsem ultra expert, ale v tomto tématu se vyznám. Tak já se tě vezmu po ty diskuze, já, je Pane, začátek. Se, ale my se k tomu Podívejte se na Německo. Ne, počkejte, kolik je stojí. Vy, vy přeskakujete. Já jsem, toto chtěla, já jsem se. toto chtěla uzavřít, protože jde o to, aby uh, paní Sobotková, pan Vašiček jste věděli, tak vrátí se poplatek za obnovitelné zdroje. Týká se částku, to elektřiny, na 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 náklady na distribuci. Pan poslanec neříkal úplně pravdu, ano. protože oni tu ten poplatek vyvrací na vyšší částku, než byla před tou krizí. A energetický náročný průmysl zaplatí dokonce ještě víc. Takže A přesně taky sklárny dokonce až o, sto, o stovky procent na těch na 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 tý, na poplatcích. Ano, no, ale je to, se neho, je, to, ne, je, to neho, okay. je to nehoráznost. A vy říkáte, že to musíte udělat z toho důvodu, abyste uchránili rozpočet. Ale vy můžete efektivně vybírat daně. Proč jste rušili EET? Proč nemáte růstovou strategii, kdy vyberete víc Kasi se víc chceme víc bavit procentu. o EET, ano, no? ale... Protože EET je totální píčovená. Má kdokoliv s ano jiný tři slova než EET, kámo. Do prdele prostě, to je Já, fakt... Můžeme, co? Pan, pan, to mě to mě je ten Pan inženýr, inženýr přikivuje. Já souhlasím, že... Dobře, řeknu to znova. EET principiálně není špatná věc. Provedení Babišovy vlády bylo špatně. Hotovo, můžeme dál. Zrušení EET nebylo šťastné. A že, že prostor ve, ve, výběru na daní zcela určitě je? Ano. Tak. Fadě nemusí se, potom... se to dávat na lidi, ty poplatky. Jo, protože potom... jako v Německu, nebo třeba na Slovensku, to není jenom Německo. Německo do to je strašně moc různými ale ale, ale ale tak, to i to je slovenní kterou prosím, aby jsme... vláda. Ano, tak já nevím, o čem prosím... tady ještě. Já bych se od Slováků teda moc nepoučoval. Teda aspoň jako teda teď už ne, no. Potom, co včera ty volé Fico a vyhlásil hon na uprchlíky a pak ho zrušil, na migranty, pardon, tak se jako by nemyslím, že je dobrý nápad se čímkoliv inspirovat ze Slovenska. Jako. Aby občané měli jasno, vrátí se jim tedy poplatek za obnovitelné zdroje, dále se zvýší poplatek za systémové služby, které stát dotoval, tam to může být. Podle vyhlášky, ano. ano, ano ty znásobek. To bude to vlastně něco to jsou skryté poplatky, které platíme za obnovitelné ale, zdroje a nejsou ale Ale oni byli <laughs> Počkej, takže oni ho nezrušili, oni akorát nikoho nechytili? Ježíš, to, to, to by se ani nevymyslel, kam toto. To, to, ty vole. A náklady na distribuční. na distribuci ano, A na pokrytí záloh pro uh, rozvíjející se fotovoltaiky a větrníky hmm. bude stát ještě víc. Podívejte se v ano, Německu, kolik stává. Já, já Myslím, způsob, že, že pan poslanec velmi dobře ví, že rozvíjení fotovoltaik větrných parků a podobně v žádném případě nenahradí takzvané tvrdé zdroje. Prosím vás, to já jsem vás prosila na začátku. Dokončeme ty, protože toto uvidí občané v lednu na účtu o toto vysvětlit. Ano, takže to jsme si řekli, že tedy se všechny tyto a. poplatky zdraží. Pane Vašičku. Já mám minimální nějaké na protože mám vlastní byt. Ale, ale... přesto splňuju podmínku pro příspěvek na bydlení. My jsme si svůj osud nevybrali. Já jsem od 31 lety invalidní důchodce, pracoval jsem jako učitel, jako programátor. Dneska je programátor nejlépe placená profese a mám 16 000 Kč invalidní důchod a musím z toho vyjít. A někdo brečí, že nevíde z průměrného platu. No. A teď to je naprosto v pořádku. Tak ty by se měl být přechně člověk, který si má požádat o tu, o tu, pomoc. To teďko, to teďko není žádný hejt proti pánovi. To, to je přesně ten, to, případ, jo. Ano, má malý důchod, protože pracoval v době, kdy byly malé výplaty. Ta se samozřejmě ty počí, důchod se počítá z toho, kolik si bral. A teďko ti přišla inflace, že jo. Takže logicky, jako ta jeho výplata je prostě menší, než by měla vejít. Ano, to je naprosto OK jako easy business. tam podle mě není jako zlačil, A tak no? co tomu říkáte cenám energie? No Jak to, si topíte? Já mám uh, centrální vytápění, průměrná domácnost centrální vytápění, má náklady tak 800 korun za měsíc, mám 8, 800 korun, mám 5, asi 550 korun za elektřinu a asi 190 korun za teplou vodu. 800 korun za měsíc? Kámo to stojí vytápění mýho pokoje? 800 korun za měsíc? What Hele, já teda platím 4,5 tisíce měsíčně za dvoupatrový dům. A to teda přijde, že to je kurevsky levný, ale jakože je to teda kurevsky levný, kámo, jako jo. Třeba má dva plus jedna? Jo, jasně, když máš jakoby menší byt, tak to bude rozum... Jo, chápu, chápu, to, asi jako dává smysl, ano. Ty vole. To se svítí akorát na hajzlu, ano. což je málo, ale říkám no, co, že No, spon, a, teď... CZT a CZT je stále konkurenceschopné. No, a teď co ty poplatky? No. Ten dům není tvůj, Nikola, prosím tě, ten dům je můj. Co to souvisí s tím, že platíme za elektřinu? Jako, v, v, já, já se bavím o energiích. Zdražování, chápete to. zvyšování nákladů. Já, já. No ale chápete, že jinak bychom měli větší po... deficit. Jo, no to je mě jedno. Já se státním dluhem nemám nic společného, já státní dluhopisy nemám. Ne, to myslím jako občan. Jo, já vím. Rozumíte? No, naši no, potomci nemá, budou. No, vnuky, jo, naši vnuky, potomci, vnuky nebo děti? Ne, Protože... jsem svobodný, prostě, bohužel. Které... Takže své vnuky nezadlužuji. Bohužel. To. <laughs> o mladých. Jo? Jo. Vaše vláda na mladý kašle Když se vytvářela tato tak geniální vláda rozpočtu roz... rozpočtu, tak jsem říkal, že rok a vyběhnou z důchodci. Pak jsem říkal, vyběhnou z učiteli. Slečka lékaři Ty mají 80 tisícové nástupní platy. Tak to není pravda, prosím. Já jsem si to... Ne, to nemáte pravdu, my jsme... Já, mo, prosím tě, 80 tisícový nástupní platy nemají ani programátoři, ty vole junioři. Prostě, kde, kdo to zase, kámo, kde vymyslel takovýhle částky, Kristovi rádi normálně. Tady o tom vysílali ty nástupní platy, jsou velmi nízké. U začínajících. začínajících u začínajících a počítáte. Ne, ale abychom tady nezačali osočovat lékaře, kteří to... Tak paní Sobotkova, prosím, prosím. Mně se nelíbí, jak prostě jsem tady proto, aby se dotí Dělám účetnictví 40 větnamským obchodům aby strům. Po zavedení EET jen u těchto mých klientů byl nárůst tržeb u každého o stovky tisíc měsíců. Celkově v milionech. Z mého pohledu fungovalo v praxi více než dobře. Jeho zrušení bylo ekonomický nesmysl. No, uh, já jsem proto Sirius říkal, že dle mého názoru, jakoby point EET byl dobrý, ale to provedení bylo strašně špatný. To celý prostě. Jako, a budeme naprosto féroví, jakoby, uh, já si osobně teda myslím, že jakoby větnamci nebo večerky by neměly být jakoby to hlavní téma, který má ekonomika řešit, jo. Přesně tak, to fungovalo na podniky, ano. Ale pak tu máš mraky jakoby jiných ještě ty vole prostorů, kde se to prostě dá zlepšit a to, to byl ten problém, no. Takže jako souhlasím, ale člověče, možná dá dobrý point, aby ta kota je prostě tak, Podle mě prostě EET se teda nemělo asi úplně jakoby rušit, ale reevidovat, re změnit prostě. Ale to je otázka, ty vole, kdo by to chtěl jakoby teďku udělat znova a tak dále, protože zase to je prostě zase do pekelno. Protože se prostě zase jakoby jedná o nástroj pro vybírání daní, že jo. a věděla, jak to s tou elektrikou dopadne. Proč... Evropská unie, na, my posíláme za nižší cenu a dostá, musíme dosta, a pak si ji kupujeme za cenu vyšší. Proč? Proč to tak je? Protože vyrábíme extrémně hodně elektřiny, kterou nemůžeme skladovat a na základě toho prostě my ji posíláme ven, tak já jsem to pochopil správně. Že funguje to jako v City Skyline, prostě je to že jo? No. Protože volný trh, ano. Možná přebytky jsme měli posílat někam, ale ne takhle, aby jsme my tady na to dopláceli. Naše Česká republika, jakou udělala smlouvu v Evropské unii, jo, prostě není pro nás vhodná. Proč teda Česká republika? Prostě udělali takto, že není ta smlouva hodná. Vám jde o to, že máte pocit, že tím, že vyvážíme tu energii a obchoduje se na té burze, ano. tak platíme zbytečně drahou, drahou elektřinu. Nám, tak, to je drahou velmi. Elektrika. Častý Vím, že to je, dotaz, na burze v, Lipsku. Tak, Proč je kdo, v Lipsku. Kdo na toto odpoví? Na to klidně rád odpovím, protože tady prostě máme systém a vládu, která jde na ruku tím. Prosím vás pěkně, a teď. Ne, ne, a teď ne, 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 pane europoslanče, to jste teď nezvládl. Protože vlád, ne, já vám něco řeknu, i za tak. vaší vlády a od jak živa vyvážíme tu elektřinu, do ní tedy máme. Ano. Takže to ale Za vaší vlády byly trošku tím. jiné ceny a řešili no, se jiné problémy. Protože jste neměli válku a podobně. Ano, protože byla ekonom... To pič... Proč je každý týpek s ano takovej čurák prostě, ale to je jakoby trademark té značky? Do prdele, kámo, normálně, ale fakt kurva drát. Se jiné priority, řešilo se litium, řešilo se OKD pane, a to se vyřešilo. Pane Europoslanče, jo, Ten problém byl na Ukrajině. Protože... Kdo, kdo zastropoval, tak jak zastropoval. Ne, pojďme. Já, já, vám třeba, já, vám to řeknu, já vám to řeknu. Ne, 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 nechte mi domluvit. Vláda, jo, tady ano. Tady úplně, ne, a ne, ne, vy, ne, záda, Europoslanci vláda, Europoslanci, schvalujete jednu větší šílenost v Green Dealu než druhou a budete nás tady jako mentorovat. My? ne. Podívejte jo. se na tak, cenu emisní polohy. Podívejte co, se na pánové, ten je třeba. Pánové, já vás vláda, poprosím, vláda. ano, my ten, my dotaz, říkáme, abyste, ten, dotaz, aby ten dotaz, ten dotaz mezi občany. Dostali do vlastní to je státu, jako neuvěřitelné. To máme přes rok. Pane, pane inženýre, vy jako energetický, pánové. Bude, bude, emisní povolenku pánové. každá domácnost. A ne, prosím, bude ještě to a to jste si odhlasovali. Ne, vaše ministrině si, Pánové, poprosím vás, poprosím, je, vás, poprosím vás, myslete na dotaz zvolna. občanky. Ale já jsem nedomluvila ještě. Já mám no ne, on někdo ne... Prosím vás. Kdybyste mohl vysvětlit, proč tedy vyvážíme tu elektřinu a nemáme ji levnější a obchoduje se na té burze. Já se a ta burza jako pan... taková je něco, co, kde se potkává nabídka s poptávkou elektrické energie a ta Lipská burza funguje od roku 2005-2006 a v podstatě je to něco, co je optimální. Já vám zkusím to dopovědět. A tam v podstatě se stanovuje cena nejenom pro přebytky, ale, ale i pro veškerou výrobu. A, ale jako to, co vás trápí, je to, že ta elektrická energie se nedá skladovat. To je ten zásadní ano. problém. A vy vyrobíte elektrickou energii, tady máte poměrně velké příkony vidět za 30 korun. Ale to není ta elektrika, kterou vy tady svítíte v tenhle ten moment. To je elektrika, kterou pro vás někdo koupil pár roků dozadu, protože v ten samý moment teď, protože se nedá skladovat, tak tu elektrickou energii obchoduje na burze třeba za 100 a už má marži 70 na roky 24-25. No ale zároveň už někdo pro vás kupuje tu stejnou elektrickou energii v tenhle moment vyrobenou, protože se nedá skladovat, pro eh, za 300. A najednou tam máte marži 270. To je princip burzy. Takhle to přesně funguje. Burza by skvěle fungovala, pokud by byl dostatek elektrické energie. Ano. Vstupu na vstupu my, my V momentě, kdy nemáme, ano, prosím, tak máme tenhle zprosím, Prosím, prosím, já vás... Takže no? vás, ano, já vás že tato, abych to pochopil správně, tak by v rámci celé Evropské unie, tak se nevyrábí dost energie na to, aby to pokrylo celou, celou, celou EU? <ký> ano. OK, a teďka ta moje otázka zní, v momentě, kdy my jsme výrobci, tak prostě neinkasujeme, neinkasujeme jako nějaký strašlivý prachy. Jo, akorát, že my je kam inkasujeme, ale ty prachy jdou do Česu, že jo? Takže tam tam není jakoby problém v tom, že by ty prachy nebyly, tam je prostě problém v reinvestici těch peněz jako takových. Jasně. Nemáš tu energie, kam kam uh, uskladnit zásadní problém, chápu, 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 chápu. EU má společný elektrický grid, takže se setkává výroba s nabídkou. Protože nic to vyrábíme, vyrábí to Čes. Okej. Okay. Takže já teď zkusím, teďko zkusím výjimečně pochopit to, co se snažil Babiš vysvětlovat poslední rok, protože neměl žádný jiný plán. Babiš říkal, že by chtěl ty vole prostě, co to bylo, vyplatit akcionáře Česu. A na základě toho, že by Čes byl čistě státní podnik, tak by vlastně veškerý ten zisk toho Česu šel do státního rozpočtu a ve veliký teorii třeba ty prachy, které tam jakoby by, by, by přišly, tak by mohly být pokrytý na cenu energií v rámci CZ. Takhle by to teda mělo i úplně ideálně jako fungovat. OK. Ale samozřejmě teda pak jsou tam věci, jako je třeba to, že ty vole vyplatité akcionáře není asi úplně možný, protože to je neskutečně drahý. Asi by se to nevyplatilo prostě, protože prostě bohužel se bavíme o stovkách miliard, že jo? A tak dále, a tak dále, a tak dále. OK. <těk> protože pratiš elektrárny plenový. Jde o to, že kilowatt hodně testují stejně a jedno, kdy jí vylobíš. Vyrobíš, jo. OK. No a pak teda samozřejmě druhá varianta je, co tam bylo dostavit dukovany a tak dále a tak dále. A jen kasvat ještě víc. Hm? A ano, ale hrozí tady riziko politického tlaku na cenu elektřiny a zásah státu do sektoru, který je víc tržní než státní. Jo, takže pak by se tím mohlo stát to, že ty by si tím tím totálně dojebal třeba jako volný trh s energiema. Lokálně. Což má potom zase tak, vliv na lokální ekonomiku a tak dále. Ha ty kráva to je těžký jako svině. No prostě shodneme se teda na tom, že není problém v tom, že bychom ty vole posílali elektřinu někam na burzi do Lipska, ale prostě spíš celkově problém je v tom, že je daleko jakoby složitější ten problém v rámci celé Evropské unie. Ty kráso. OK, dobrý, pojďme Ah, poprosím. Proto, že, říkám, že ta burza je špatně nastavená. Pánové, energie pánové je... prosím ma, je tento, veřilé. služba, že to není zboží. Tento dotaz je, tento dotaz je velmi mezi části veřejnosti rozšířen. Tak to vysvětlete. Snažíme se. No no, moc jste, dobře se... Ne, ne, teď ano, jste to jste snažíte, má, má lepší nechci. známko, ano, jo, jo, ve vysvětlení Ano, te... který... na burze? No? Ano, nemusíme, nemusíme, nemusíme. Dát, ne jde, všichni v Evropské já unii já jsem... na burze jsou. Jo, to je, proto je velký rozdíl mezi jednotlivými cenami elektrické energie. Francie nedávno řekla... Ano, ale prosím vás, když jsme, chápete, občany zajímá. Tak my vyrábíme energii, máme ji přebytek, proč ji pak vyvážíme a pak, pak ji zase draze kupujeme. Jednoduchá otázka. Tak já mu řekl, tak je to třeba náhodou hodně porovnatelné třeba s těma škodovkama. Že ty si prostě koupíš škodovku v Německu o v půlku levně, než v Čechách. Že ty může jakoby rozebírat ten problém to jako detailně, že jo? Ale nevyřešíš to, že jo. U čistě státních podniků máš problém v tom, že je nikdo nenutí efektivně hospodařit, Stráty se uhradí z rozpočtu. A zrovna ČES je vlastněn snad ze 70% státem, který z toho má každý rok tučnou dividendu. Jo, takže pak samozřejmě je problém v tom, že kdyby s tím tím fungoval, rozumem. No tak o půlku ne, tak třeba o 15%, dobře jsem to přehnal. Umlouvám se, čete. No, Ježíš Maria. Dobrý, je tady ten týpek, který říkal, že teda dělá v, v, v energiích. Může prosím dojít na ten Discord? Pojď kámo. Moderátoři, prosím, mluvněte mi o potom semkách, že čeknete, jo? Tomu přebytku, ten se v čase velmi výrazně snižuje. Byly doby, kdy se zhruba čtvrtina energie vyrobené v České republice vyvážela. Teď je to zhruba osmina, nebo mezi sedminou a osminou, a tak. takže výrazně méně, takže u, už... Přestáváme být tou, tou, tou čistě exportní zemí. Ještě jsme, ale jsou odhady, že při stávající situaci někdy do roku 2030 o tuhle věc přijdeme, dřív. nebo ještě dřív. dřív. A druhá věc k té burze, ano, ta burza svým způsobem, tak jak to samozřejmě popsal pan Janeček, determinuje ten, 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 tu, tu úroveň ceny, ale reálně. Hmm. Uh, kolik 95 jsou přímé kontrakty mezi výrobcem a, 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 ale a distribučními ta cena firmami i samozřejmě se samozřejmě burze. Tak, ale paní tam existuje daleko větší prostor pro řekněme tuzemskou stupu Takže... jinými slovy reálně obchodované přes burzu Czos Čau. Čau. Uh, hele prosím je tady ještě jednu, na to přeštu. Ty, ty děláš v těžebním průmyslu Uh, dělám se v českých dolech. Uh, těžíme uhlí. OK. A ty teda říká, že jak, jakoby se v tom jako orientuješ, tak prosím tě, můžeš nám teda zkusit jakoby říct, co třeba jakoby nějak nechápeme v tomhle tom jako tématu? No, já přesně nevím, co nechápete, ale tak jako můžu uh, začít třeba tím, že Aha. Uh, emisní povolenky jsou staž, stažené jenom na CO2, nejsou stažené na nic jiného. OK. Uh, to znamená, že třeba jaderná elektrárna, která má chladící veže nebo takovýhle ty ostatní věci, tak ne, nevytváří CO2, protože ta používá právě na chlazení toho reaktoru vlastně spotřebovává vodu. Jasně. Takže teda třeba celkově, ty teď argumentuješ tím, že ty emisní povolenky jsou takový celkem jako nepřesný, jo? jako v rámci toho, kdo produkuje jaký emise a tak. Emisní povolenky se stavují jenom na CO2, což znamená třeba pálení uhlí, yes, ať už je černý nebo hnědý, nebo uh, plynový elektrárny, nebo takovéhle ty různé věci. Aha. Teďka mě napadá třeba u té ceny energie, uh, nevím, proč teda furt je takhle vysoká ta energie, ale ze začátku to stouplo tak, že uh, vlastně vznikla válka na Ukrajině. Mm -hmm. A vlastně my jsme, vši, nebo spíš takhle, ne my, ale Německo mělo plynové elektrárny, nebo par elektrárny. Jasné. Další věc je ta, že v době, kdy jsme se vlastně odstřili od těch energií z Ruska, Jasné. tak uh, Francie, nebo ne, teďka budu přánět, jo, ale nějakých 80% všech jaderních elektrárny, který uh, vlastně Francie má, tak musela odstavit kvůli tomu, že potřebovali uh, renovovat. Potřebovali. Uh, vn... Jo, chápu. <coughs> uh, byly tam nějaký kontroly, všelijaký pičoviny, Protože. Že to je prostě přišlo by špatný čas tím pátem, že prostě najednou to jako by celá klesla výroba elektřiny ještě, jo, správně. Uh, jo, jo, přesně, přesně. Aha. OK. Rozumím. OK. Takže teda vlastně. Jo, takže, takže vlastně to tím pádem jako nebylo o tom, že by tady najednou vznikla nějaká válka jenom, ale bylo to x větší dohromady, který ti vlastně jakoby tu cenu nahoru, protože ty elektřiny bylo málo a byla drahá. Uh, přesně. Jo. rozumím. Další věc, třeba vliv těch emisních povolenek, my uh, jakoby v furzovkách nepoznáme, protože to poznaj, uh, nepozná to čo, uh, jako uh, ovčán. Mm -hmm jakýkoliv země, ale spíš to poznají firmy, protože ty firmy uh, spotřebávají strašně moc velké množství energie elektrické, mm -hmm. na rozdíl od normálních občanů. A tam už je, to, tam už je ten problém. Jo. No tak to je taky bavili o tom, že třeba u toho benzínu, když je drahej, tak, nebo nafty, to je jedno, tak ty to prostě poznáš o tom, že dobře zaplatíš jako u, u, u pumpy 150 Kč víc. <kly> ale pokud máš prostě dopravní firmu, máš 2000 nákladáků, tak je to úplně jako by někde jinde, jo? to je pochopitelný. Přesně takhle to funguje i s těma <coughs> a, jakoby emisníma emisními povolenkami tady v Česku. Mhm, mm okej. Okay. Nebo ne v Česku, to se už ale v Evropě, chápeme se. rozumím, rozumím, OK. Dobrý, já to pustím teda dál a pak když jste chcete, když tak chcete kolem, abych něco nechápal, jo? Ja? Děkuji. Jo, jo. Ano, je velmi, ale velmi malé množství. Jde o to, pa, paní Sobotko, no. že že mi to nejde skladovat, vlastně jste slyšela, ta ano. elektřina. Takže my si ji nemůžeme někde schovat. Tak se musí vyrábět tak, aby to vyšlo nějak. Já nejsem no odborník, ale. Sobotkovou. <coughs> Ceny energií. Já bych začala vyrábět takové ty baterky ze Subnautiky. A vždycky bych ji nabil a, a někde bych ji uložil. A tebe si vždycky, když jakoby potřebuješ teda jakoby začít něco, jak si vemeš baterii, tu narveš někam do svého elektroměru, vole, a pojedeš z ní. <laughs> Takový kus ovězí, přes se šel koupit baterky třeba do, do Teska, ty ano. Klesají. Sice jsou stále dvoj až trojnásobné, jako byly před, řekněme, dvěma lety, což mě vůbec netěší, ale je pravdou, že klesají. Ano. Na druhou stranu rostou a dále porostou ty distribuční náklady respektive poplatky za obnovitelné zdroje. Takže to je první pozitivní zpráva. No, a první druhá pozitivní to, že zpráva, která nám... sobotková je to ta, to že žijeme v České republice a dokud tady nevypneme tepelné uhelné elektrárny, kde pálíme české uhlí, což je víceméně jediný zdroj stabilní, který tady můžeme využívat, tak jsme stále přebytkoví, respektive máme dostatek energií. To se může velice rychle a to se stane <coughs> změnit v situaci, kdy vypneme Uhelné elektrárny a zastavíme těžbu uhlí. Takže zatím je ta situace pořád ještě pozitivní, protože se bavíme pouze okay. v uvozovkách o cenách. A tu energii máme. Přijde doba, kdy... Jo, takhle, to je, kámo, dobrý point, že vlastně oni přemýšlejí do budoucna, že by se tam mohlo klidně stát to, že bychom doslova neměli elektřinu třeba. Takže pak by se vlastně stalo to, že by se vlastně vypínali ty vole, nevím, třeba na neděli <coughs> třeba ty vole uh, baráky, no to bylo hustý no? Ne, tak jako je to možný. Může se to klidně stát. Jako na Ukrajině se to určitě stalo během té války několikrát tohle. Kvůli šetření energie a tak, že A teď třeba jako dolarový milionář nepřemýšlí o solárech. Já nejsem dolarový milionář, proxy. Já jsem o solárech taky přemýšlel. A teda upřímně je to tak strašně drahá záležitost, že to třeba nemá vůbec smysl pro mě. Jo, já jsem, já jsem měl nějakou kalkulaci, že by třeba solární panely na můj barák stály třeba 400 tisíc. A to jenom jakoby základu prostě. A než se toto vrátí zpátky, tak to je třeba 15-20 let jakoby, návratnost, to je úplná na kámo. A nemá třeba vůbec smysl. <hým> S baterkou, bez, ba bez baterie, bez baterie by to vycházelo, prostě třeba 450 tisíc. Je to úplná blbost. Potřebuješ soláry, potřebuješ baterii, potřebuješ být kam dát a tak dále. A dotace? Dotace už nejsou. Ty skončily uh, v červenci, pokud vím. Takže bez šance, bohužel. Už tam na tom. ty energie mít nemusíme? Ano, vy jste no, chtěli... Aby Abych odpověděl, paní občance, a nezačnu větou, máme špatnou vládu, vezmu to z druhé strany. Tady je obrovské množství eh, jaderné energie, která je vlastně levná. A pokud tuto energii dáme na trh no. s nějakou fixní cenou zastrpenou u výrobce, jako je to ve Francii, Hmm. na trh český, posílíme ten vnitřní český trh, posílíme euro, uděláme toho státního obchodníka, tak pak občané budou moc mít určitý objem energie, elektřiny velmi levný. Udělala to Francie, my jsme to vládě doporučovali, oni, za, oni, ano, oni začali i s, tím, i s tím, obchodníkem, ano, pak se asi tak, Poprosím chvíru, pana a na Noveského, na prosím. Pan Cichela rezignoval jako minister průmyslu. Já, na pan, pan Noveský, prosím. Dobrý večer, já jenom k tomu, co říkal pan Zahradník a pak bych navázal na další, k tomu, co říkal pan Zahradník nikdy ten export neustále stoupá, neklesá. Pozor, my máme, rč, během posledních deseti let jsme měli zhruba 10 terawatt hodin exportu, v roce 2021 jsme exportovali 11 terawatt hodin a v roce 2022 už 13,5 terawatt hodiny. Pozor, na ten export stoupá. A, ale, ale, objem se zvyšuje celkový. Ne, nezvyšuje, pořád já tak, kolem 85 tak... hodin. Pořád je to zhruba stejný, o tam v tom není ano, problém. Ale kdybyste měli tedy problém, věci, těm cenám, Ano, k těm, cenám, k těm ano, problém, ano. K těm cenám. Cena je, já to navážu na pana poslance, z hlediska povolenek je to obrovský problém, protože tahle ta bruselská nechutná daň povolenky ODS, když nastupová, nebo respektive <coughs> myslím, že celá pěti koalice slibovali, že ty povolenky zrušejí. To slibovali a to se bohužel nestalo. A víme, a dokonce existuje prognoza dneska, já jsem ji dneska četla, byl jsem úplně zděšen, že ty povolenky by měly vyjít až na 400 euro za tunu. A to je šílený, jo? To znamená... znamená to, já jenom, aby, aby, aby to diváci věděli, ceny, věděli že vy jste byl místo předseda energetického regulačního úřadu. Re, v prosím tě, můžeme vysvětlit, jako, to, jako totálně ale co by se teda stalo, kdyby vyletěla cena těch emisních povolenek u nás? Ty vole. to by bylo docela šílený u nás, protože my jsme závislí na uh, hnědouhelném nebo celkově na úhelném, uh, na úhelní energetice. Jo. Takže u nás by to dopadlo tak, že by to bylo katastrofální pro, pro naši energetickou takže, takže ve by ty bys měl na vstupu vlastně výrazně, výrazně dražší, no, no, vstup, no. Jo, výrazně dražší energie a na základě toho bych to všechno doprdala. Jo. Jo. Okay. Tady, jak, jak, říkal třeba ten, byl to za ano, nebo kdo to byl, proč nepostavíme další jadernou elektrárnu? Mm -hmm. o, problém je ten, že jaderná elektrárna je trošku dražší než třeba rozšíření no, nynějších elektráren za druhý je tady hodně spoustu lidí, kteří se bojí ty jaderní elektřiny kvůli právě například Černobylu nebo Jse. Kukušimě A třeba nejideálnější je použít na výstavbu jaderní elektrárny už třeba elektrárnu, kterou zrušili například Pruneřov, zrušili elektrárnu v Pruneřově Tam by bylo nejideálnější, akorát by se to muselo celý přestavět ale zase to nikdo nechce dělat, protože to je další elektrárna a je to navíc blízko hranic, by se, domluvit, by se to muselo domluvit s Německem a takovéhle různé věci. To je strašně tady ohledně tý... No, já tomu rozumím, tak ale jakoby v momentě, kdy je takováhle krize, tak to je docela asi priorita, že jo? Jako jsme schopni postavit takovouhle věc třeba do 20 let? Do 20 let určitě. Jo. Yeah. Ale o, je to třeba plácům minimálně do 20 let, jo? Ono to nebude jako, že do 5 let budeme mít tady novou elektrárnu. To, to, to jsem už zjistil u Slováků a nemocnic, že to je prostě jakoby je projekt na 80 let třeba prostě, jo? Takže jakoby chápu, že by elektrárna je úplně jakoby jiný level, než postavit nemocnici, že jo? Prostě tam budeš mít miliardu věcí okolo jakoby toho, že jo? Taky třeba nejlevnější elektrárna jaderná by mohla stát kolem třeba půl miliardy, ta půl miliardy, já jsem dělat, miliard korun, jo, takže hmm. jako tam je, to je další věc. Třeba anu. teďka, co chtějí udělat v Dukovanech, tak to by mělo stát kolem to 60 miliard, myslím, že... Hrá, dokážete si říct, jako třeba jaká je tam návratnost, jako bavíme se, že to je v desítkách let třeba? Jo, A bude to určitě v řádu asi pěti nebo deseti let, no. Jo, takže ona to je jakoby brutálně velká investice, ale jakoby návratnost je jako dobrá prostě u tohohle. Návratnost je strašně rychlá, protože ty jaderní elektrárny <hým> jsou nejvýkonnější elektrárny, které my známe. No a teda samozřejmě moment, kdy ty postavíš nějakou takovouhle věc, tak vlastně jakoby v rámci celého EU, tak by se ti mohlo stát to, že se ti pak zlevní elektřina, že jo? Protože najednou na té elektřiny, na té burze je víc a ty vlastně pohne s tím trhem, že jo? Hmm, to je v... mega zajímavá situace tohle, to normálně. Palivo je levní, elektrárna je drahá. No jasně, já to chápu, no. Tam, tam je to všechno ze vším, že jo. Tam prostě totiž klasický problém, který já vnímám celkově, jako po celém světě, tak je v tom, že se všechny věci dělají strašně pozdě. Že třeba uh, teďko najednou, jak ty vole všichni zjistili, že prostě TSMC vlastně má takový jakoby monopol na mikročipy, tak teďko najednou se staví Uh, továrna v Americe, továrna v Německu, nebo kde se to tak vypadlo, kde myslím, že to je v Německu a tak dále. A prostě to už tady mělo stát jako před deseti rokama, ty vole, že jo. A, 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 ne, aby se to začalo jako vyřešit teď, že jo. A to je stejný. Takže prostě se tady taky měla projektovat nějaká takováhle ty vole prostě elektrárna už třeba před pěti, deseti, patnácti lety, no. Ale tak, jako zase, no. tak já vám třeba dodám, dám. Uh, u té jaderní elektrárny je třeba úžasný to, že když máš ty palivové tyče, uranový nebo uh, jakýkoliv jiný, co se tam všechno všel, jaký používají, yes, yeah. tak uh, vlastně jedna ta tyč ti vydrží třeba 10 let ty, uh, vlastně v té elektrárně. Potom se to vede už jako potom vypálený, po určitý nějaký, do, uh, nebo po těch uh, právě uh, třeba těch deseti letech a potom se to vlastně uh, buď se to skladuje, což myslím, že někde u Liberce a někde Myslím, že ten komplex je u Terezína, kam, hmm. se, kam se dávají vypálené jaderný uh, tyče. A vydrží to strašně dlouho, uh, tejto tyč, tejto palivo a je strašně laciný. Na rozdíl třeba od hnědeúhelné uh, elektrárny, Jasné. kde tam vlastně spálíš během hodiny uh, x tisíc no, no, tun. No prostě úhelná elektrárna je levnější na postavení, ale je tam dražší provoz? A u té jaderní elektrárny tak je prostě vlastně daleko dražší postavit a je tam levnější provoz. To jako jo, takhle, když, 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 to řekneš takhle, tak jako jo, ale uh, třeba my, uh, vlastně my jsme tržinka Česu, takže jakoby Aha. v uvozovkách uh, od nás to mají vlastně za to, to, uhlí. Jo, jasně, že to je dcera, která to nakupuje vlastně v rámci, jakoby, kon, uh, v rámci koncernu. Mm, jo, jo. Chápu. OK, pojďme dál, děkuji řadu, pro, proto tomu eh, trochu rozumíte, rozumíte tomu. Eh, <laughs> když ale říkáte o té ceně emisních povolenek, tak třeba šéf Čezu řekl, že právě kvůli tomu bude uhlí tak dra, eh, nebo se nevyplatí vlastně uhelné elektrárny a budeme bez uhlí za třeba tři, čtyři roky. To nejde, to nejde, paní Jurková, to nejde, protože u no, jen... stoupá výroba z uhlí. My jsme v roce 2021 vyrobili 45% elektriny z uhlí a v roce 22 už 49,5%. Ano, Ale kvůli těm emisním povolenkám, to, já nevím, paní Juková, že Paníková doktor Uzel říkal krásnou větu. Víte, když se nechce, tak je to horší, než když se nemůže. Prostě tenhle nástroj a revize systému obchodování s emisní povolenkou. A tyto ceny zapříčinila změna e, systému obchodování s emisní povolenkou v roce 2018 za vlády Andreje Babiše. Ano, když jsme si vynesli rozsudek smrti a teď se akorát odpovědět bavíme, jestli se zastřelíme ne, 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 ne. nebo oběsíme. Na otázku, jestli opravdu a nikdo hrozí, to řešit nechce. Protože jak, někomu zřejmě by řek... vys... Ne, ale naprosto seriózně, jako prostě můžeme se bavit o tom, že teda jestli skutečně tohleto se mělo řešit za Babišovi vlády, tak kámo, prostě jsme zase zpátky u toho, ty vole. Jako, to, to, je prostě, to je pořád okolo, to je 8 let babiše, 12 let fica. Ekonomický růst, nikdo nic neřešil. Nikdo neřešil. Budoucnost, že to nebude takhle vždycky a tak dále a tak dále a prostě pořád to je dokola kámo. To je fakt jak na tohleto, ty vole. A teda dost možná bych teď klidně jako by šel do, do, sporů, že to možná měla řešit i ODSka ještě před babišem tohle. No. Jaké ceny energii vyhovují? Šéf a komu? Jeho, ty vole. <laughs> těm, kteří bojují se změnou klimatu a kteří rozhodli o tom, že se odstřihneme od dodávek relativně levného potrubního plynu z Ruské federace. A, a jste s nima a... ve vládě. Jste s ve vládě. Jeden, Prosím vás, pěkně, můžete vysvětlit tedy, když šéf... se i s fůzními reaktory například ve Francii a někteří slibují, že jsou desetkrát výkonnější než jádro, ale je to ještě větší hudba budoucnosti. No a prostě někde to musí zkusit, no. Samozřejmě. Pochopitelně. <kohý> v Čezu, pan Beneži řekl, Napravdu. Napravdu? že uhelné elektrárny mohou skončit dřív. Jo, sorry, mimo téma, uh, oferim vim, uh, budu ve čtvrtek čekat na rozsudek toho soudu. Jo, do té doby to nechci řešit. Je to zejtra, myslím? Po zejtří? Tak se koukte, potom budeme řešit rozsudek, jo, jako takovej. Že budeme mít ano, problém má pan a s výrobou... To jenom pan Beneš? Prosím, jenom aby diváci věděli, s výrobou a... elektřiny už třeba za tři roky, já takže vám... tady nebude. Já vám to vysvětlím. To opravdu to hrozí. Energii hmm. umíme vyrobit stále levně, kdyby jsme tady neměli tu daň za vypouštění sodovkového plynu do ovzduší. Eh, kolega mě jistě eh, dovzdělá, ale já si myslím, že v dějinách lidstva neexistovala daň, která byla vržená ano, a do, do rukou tedy, finančních spekulantů. to že si myslím, nebudeme mít že za roky... Stav tady v dějinách listva nebyl ano, a daně jsou tu od nepaměti. Prosím, ten... Hrozí, ten... Hrozí, ten... že za tři roky nebudeme mít dostatek elektřiny Budeme... kvůli emisnímu e, povolek. zaznělo uh, už několik odvolávek na rozhovor Daniela Beneše. Ten rozhovor je uh, katastrofa, protože pan Beneš říká v roce 20. Dva... Takhle se by se k mohlo stát nějakého absolutně strašlivého kdyby třeba ty vole prostě muslimové, nevím, obsadili Francii a teď by prostě vypli elektřinu, tak možná bychom ji neměli, že jo. Ale to je jako to je jakoby jako ta brutálně hypotetická situace, prostě jako něco takového, ne? <těk> no, ale jako by, to je jako by fakt psychoscénář, prostě tohle to, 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 že jo. No. 2006 nebudeme mít elektrickou energii. 26. Tady 26. Zhasneme a půjdeme pěšky. Ale to přesně tam říká, řekl. on řekl, že dovezeme elektrickou energii. No ne musíte odkud? číst mezi řádky. Jo, tam prostě Aha. zároveň říká, není odkud dovést. Já jsem byl kdysi v roce 2020 někde v Berlíně a tam jsem se ptal na ten deficit německý, protože Německo má obrovský deficit. A oni, se, oni mi řekli, že dovezou elektrickou energii z Maroka, maybe. To, to Tam mluvili anglicky, možná. Takže já jsem říkal, takže vy vystavíte celou ne, ne, ne. Evropu do problému jenom kvůli slovičku, možná a Maroko. A to opravdu okay. je, je neuvěřitelná situace. My ano. totiž odstavujeme uhelné elektrárny kvůli finančním spekulacím. To není nic jiného. Emisní povolenky z větší části jsou finančním instrumentem a nahrazují výnosy bank a podobně ve svých úrokových sazbách. To je celé. Takhle to ano. je. Tak, paní Sobotková, vám zdražili uhlí. Vy jste Kdo tady taky Na tvůj názor. Četl jsem studii, že ten cyberbank, který si představujeme se všemi neony a lítacími auty, tak pravděpodobně nenastane právě kvůli nedostatku elektřiny a častým blackoutům. Je to tak? Všechny nás za grafické karty ty vole. To už to taky kámo bylo. O, lidi těží krypto, všechno je drahý. Kámo. <laughs> Prosím, ty vole, jo. A. Jinak prosím vás, kupujte, kupujte, kupujte Bitcoin. Potřebuju ho prodat. Děkuju. Já, už, jsme skoro, už jsem skoro na svých penězích konečně. Rozumíte. No, zdražili, my jsme měli topení v podlahách elektrické a za, myslím, že to bylo za vlády pana Topolánka, šla hodně elektrika nahoru. Tak jsme si koupili, bohužel zavřeli jsme topení na elektriku a koupili jsme si kotel na uhlí. Uhlí tenkrát bylo hodně levný, ale teď se zdražilo nejméně třikrát a ještě má být jednou zdražený. Proč? Uhlí je naše. Proč se teda uhlí zdražuje? Proč Poláci ho zdražujou? Ještě jim to vozej Čechům někde u Ostravy blízko. Zadarmo. Výborně. Tohle to je tvoje téma, malé. Proč je uhlí drahý? <laughs> do mě. To mě zajímá. <laughs> uh, protože je zrovna třeba u nás, kde já uh, pracuju, tak u nás máme jílovitý uhlí. Aha. <laughs> to znamená, že když ho hodíš do, uh, do, normálního kotle, který máš doma v domácnosti, tak uh, se ti buď nespálí, anebo prostě uh, ti udělá strašně moc a strašně moc burdele. Proto se takovýhle třeba uhlí používá v elektrárnách. Tedy v Česku máme strašně málo, uh, strašně málo zdrojů toho kvalitního uhlí, který se dá použít třeba na pálení v domácnostech. Nejlepší Jestli? bylo na tohle t, černý uhlí, jenže uh, OKD... Už na mm -hmm. chápu. Nebo jako, ne, že není, ale jako uh, končilo z 90%. Já jenom ještě tady řeknu uh, dvě věci, protože jsem vyučený v uh, té cenoproudí elektrotechnice. Okay. Tak uh, v jsem viděl, Jednoho člověka, který říkal, že uh, se palivový tyče mění jednou za jeden a půl roku. Uh, oni se mění, ale stylem takovým, že oni se vytáhnou, bez, uh, ty tyče mají v sobě kazety a je to nějakých 95% toho uh, vlastně tý tyče je furt uh, funkční, i když ji vytáhneš, ale jsou tam jenom vypálené kazety, ty se potom mění. Teďka jsou o těch uranových tyčích, jo? Jo, jo. Jo, ok, rozumím. Další věc, co jsem chtěl říct, a úplně jsem na to zapomněl, je třeba uh, obnovitelná energie tady v Česku. Aha. U nás máme uh, špatnou slunečnost. Proto tady nemáme hodně uh, solární panely. Mhm. Největší uh, nejvíc slunečních dnů je myslím, že někde u toho Hodniska nebo takhle, kde už ty elektrárny stojí. Mhm. A třeba větr, větrní elektrárny nemůžeš postavit protože potřebují nějakou uh, rychlost větru. A, a zase tam, je, tam se to pojebuje. myslím, že do 20 km za... nebo do 20 metrů za vteřinu, anebo do 20 kilometrů okay. za hodinu. Ale tohoto teď je jedno, takže teď jen zpátky k tomu uhlí. Prostě uhlí teď je teda drahý kvůli hmm. tomu, že prostě přestalo být, jakoby pásy bylo koupit na trhu použitelný uhlí pro klasické spalování. Takže tím tý, pádem chápu teda správně, že, my, že ty lidi... Kdybych já teďka si chtěl jít koupit uhlí do, do uhelního kotla tak já ho nakoupím kde? Koupím ho normálně v Čechách a koupím normálně český uhlí, nebo to je nějaký přeprodej vodní kotinu? Uh, třeba tady, kde bydlím, tak se dá sehnat český jo. uhlí uh, tady v Čechách. Okay. Ale uh, stojí docela dost peněz. Já teďka nemám, nemám, nemám představu, kolik stálo dřív a kolik stojí teďka, ale co uh, mám v příbuzenstvu. Uh, člověka, který to, který uh, kupuje uhlí, tak říkal, že se to zvedlo o nějakých 50% nebo kolik to říkal. Jo, takže vážně to je poznat prostě, jakože fakt je to hodně poznat. Jo, to je zrovna to uhlí jde. je hodně poznat. OK, děkuji, tak jdeme dál ani benzín. Tak bych hmm. ráda věděla, proč v Polsku se nezdražuje uhlí a u nás naše uhlí se zdražuje. Proč? Zelená ideologie zvítězila nad vaším zdravým silským rozumem. Hmm. A uhlí v České republice máme cirka na 100 let, když budeme chtít. Takže pojďme se bavit o tom, co Bane, uděláme pane poslanče, do chvíle, promujte, než postavíme dostatek můžete, jaderných můžete, zdrojů. Můžete, odpověď nebo... Zachovat nebo, uhlí. nebo ekonoma poprosím váženého, ekonoma proč nám tak uhlí tak, já mu nevím, tak nějak prostě přijde, že veškerý celkový problém, které je tu, jsou ty skurvení emisní povolenky, no. Jakože tak nějak jakoby vnímám, že to je zdroj veškerého problému. Zdražuje a paní Sobotková říká, že v Polsku Tak proč zrovna nám tady v Česku už toho máme drahého dost? Ono v tom Polsku jakoby teoreticky zdražuje tež, protože ta povolenka platí všude a je to, je to plošný nástroj. Těch 85 euro platí pro Českou republiku i pro Polsko a pro všechny jiné. Konec konců těch uhelných zemí v Evropě je kolik? Pět, šest maximálně. Ale Polsko využívá právě ty kompenzační nástroje, kterými jsme začali na začátku a využívá je daleko daleko robustněji, tak, že to prostě na toho spotřebitele. Ale my je nevyužíváme. No tak za začali jsme tématem konzolidačního balíčku ano. a zdrav zdravých veřejných financí. Ano, a, je a jestli také zvítězil rozum. Paní Lukuma, <laughs> no, já to nebudu. Ano, tak prosím. Z minulé vlády a Evropský parlament nám vynesl rozsudek smrti. A Mě my se tady mi... akorát hádáme, může, jestli, může, tak jestli, tak, tak, jestli nás nevězcí, a potom, anebo jestli se zastřelíme. mi jo? Pro... Já bych poprosila ještě pana tak, Noveského tak. a potom tak, to dejte panu Tučkovi, jo? Já jsem s panem poslancem. Já mám s prostě reprezentant vlády ODS. Jsme prostě v píči, pochopte to. A jaký je řešení? No, jsme v píči. Buď se můžeme zastřelit nebo oběsit. Je to ne, jakoby fakt je občas dobrý si říct, jako realitu. Jestli se, je se to opravdu tak je, tak je dobrý se to říct. Prostě Bohužel jako... s panem poslancem, že to je rozsudek smeti, tak trošku, který teda nastal no. předtím, ale teď, teď se potvrzuje. Existuje studie, že v roce 2030 bude 95% všech evropských povolenek platit pouze tři státy. Hm. 95%. A je to Polsko, Česká republika a Rumunsko. Hmm. A to je pro nás úplně likvidační, protože kdyžka my děláme téměř půlku elektřiny, oh. se u nás vyrábí z uhlí. No tak už nejde nebudeme, protože my skončíme s tím. To nejde, to, to nejde. To ale jak to, nejde. to nejde. že ne, no promiňte, vaše... Tak já mám strašně baví takový ten argument těch lidí, kteří jezdí v tesle, že, že to je čistá energie. Přitom na vstupu se stejně teda vyrábí ta elektřina z uhlí, z veliký části, že jo. Takže ty de facto akorát přihazuješ ty vole, ten, to znečištění nekam že jo. Jako, to je úplně, to je, to je, to je, tak strašně absurdní věc toto, to, to je tak, tím tak jako přemýšlím, tak to je vlastně tak strašně absurdní situace celý tohle. Jestli říkáš, ano, je to čistá fantázie, přesně tak, ty vole. ale, no. to jsme zaplatili desítky a miliard za ekologizaci těchto zdrojů. Ale prosím, a ale, musí zůstat v provozu ods. do chvíle, než postavíme minimálně čtyři nové ano. stabilní uh, jaderné ano. reaktory. A mohl byste to jaderné prosím říct svému spolustraníkovi, panu ministru Ale financí, a vůbec vládě, vlády je přesně to, co jsem že skončí řekla, no. uhlí v roce 33. Ne, skončí, dokud nevybudujeme adekvátní. Ale a bez dobrý point, když se doma tu Teslu čaržuje, když má solární panel, to je krásný. A to se bavíme opravdu o jednotkách, možná třeba malých tisícech lidí. Já vím, já jsem taky viděl to video od uh, Markese Brownýho, který má doslova barák, který má na solárních panelech. Má normálně velikou baterii a z té baterie nabíjí Teslu. Ano, tak viděl jsem to. Viděl jsem to asi všichni to video prostě. Jo? Ale fakt se bavíme, tohle je opravdu jeden člověk z deseti milionů kámo. Jo, jako nemyslím si, že by toto bylo víc než desítky lidí v Čechách na Slovensku kdykoliv jinde prostě. Navíc, jako, a, ano, u nás je dost jakoby, nízká ta světelnost, takže taky jakoby, nabít ty vole prostě ze solárního panelu třeba Teslu nebo jakýkoliv jiný elektroauto, to je brutálno. Náhradu. To je a to pohádka, ale, pohádka. ty náhradu, ve virtuální je, realitě. jen a, to je a pouze je realitě. elektrárna. A pane europoslanče, Promiňte, proč teda ale já ta vaše jsem... úžasná vláda nevyužila Nebudeme se hádat, jad, jaderné co, energie co bylo, ale mě zajímá, takže česká vláda... Už, zastavili jste česká česká vláda premiér, počítá, třeba, že skončí ne, uhlí v roce z... Byli z... Byli vládě, byli vládě, byli Long time nosí. Děkuji kámo. Vládě z KDU a z ČSSD, ale prosím vás, ale byli jste tam. Oni jsou úplně, uhlí v roce, jsou, a já prosím vás, vláda je, já jsem totiž nějak jako pořád slyším, že česká vláda, ta současná počítá, že skončí uhlí v roce 33. Ano, ano, to je správně. Ale pan poslanec říkal, ne, To, že co říká pan předseda, předseda Čezu, Česu, ten to říká z ekonomických důvodů. Ne, pan poslanec. Ne, ne, pan poslanec to neříká, ale ano. říká to předseda představenstva Česu a ten hovoří, že z ekonomických důvodů také to říká majitel společnosti Seven pan Tykač, hmm. protože se mu to nebude vyplácet, jak si provozovat. A to je z hlediska těch emisních povolenek, že budou tak drahé, že v podstatě ten provoz budou, bude zatížen touto dodatčnou daní. Tak já poprosím pana Tučka, ten k nám přijel až z Prostějová. Tak vy máte zkušenosti s plynem, že doma? Tak chtěl jsem... Vypadá tak. Okej. Okay. A se vrátíte mi aspoň nějaký zástupce jako zúmeru, takže v pohodě. Chce se zeptat pana poslance, možná i pana inženýra. Vysvětlíte to jako normálnímu občanovi. můžeme očekávat třeba hlavně díky tady, hlavně díky přesunu teda z fosilních paliv na obnovitelná v budoucnosti vůbec třeba další krize nebo úplné zhroucení některých společností, jako se slovo Bohemia Energy. A Jo, ten point. Já myslím, že doteď jsme se tady bavili o výrobě Bohemia Energy, hm. něco trošku jiného, to jsou... Prosím vás, otázka byla jasná, jestli díky obnovitelným zdrojům se dočká... Ne, tak dobrý point, jako, jako vzhledem k tomu, co udělala Bohemka, tak to by taky vlastně strašně brutální dopad na celý trh, ty vole, že jo, jako... krize. No. Jo? Může se stát nějaká další krize v budoucnu, můžeme ji očekávat? Já myslím, že ji prožíváme a to, co zažíváme teď, je pouze začátek. A se zhoršující se geopolitickou situací, pokud se nezačneme starat o naše místní české zdroje a o české problémy, tak se můžeme dostat do situace, kdy se tady nebudeme bavit v ozovkách jenom o vysokých cenách energií. ale budeme se bavit tak. o nedostupnosti těch energií. A možná budou zase označovat... Ne, ale za... kámo, já to řeknu znova. Já, já to řeknu znova a de, velice se omlouvám prostě mrdáme na migranty a na uprchlíky. Teď konkrétně. Prostě jsme v situaci, prostě potřebujeme vyřešit vnitrostátní problémy. A když už ne vnitrostátní, tak aspoň vnitru EU. Prostě to je skurvená realita. Jsi člověk, který tady chce pracovat, jsi vzdělaný a jsi kompatibilní, není problém. Přijeď sem, funguj tady prostě. Ale my nemůžeme prostě přijímat aktuálně ty vole váleční uprchlíky, když doslova nejsme schopni ani fungovat sami. Jo, a to, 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 to se teď třeba jakoby Češi podle mě ještě mají celkem dobře, ale ty krávo prostě jakoby, když se kde tady prostě vlastně o, o tom bavíme, tak to je úplně šílení. A, <laughs> za někoho, kdo šíří poplašnou zprávu, ale jako energetik prostě vidím, že pokud uzavřeme tepelné elektrárny na uhlí a do té doby nepostavíme stabilní minimálně čtyři jaderné reaktory, případně plynové elektrárny, které budou poskytovat podpůrné služby. Mimochodem, v Německu a v Polsku podpůrné služby umí a vyjednali si to v Bruselu, poskytovat i z uhlí, tak prostě budeme mít problém. A to, že někdo říká, že sem dove, dovezeme 10 terawatt a víc za rok od okolních států, Tak to se prostě nestane, protože ano. zejména v zimě tak. nebudeme mít odkud těžit pana dover. Tučka, pana tučku. Tak okay. mě mně se teda trošku zdá, že jste odbočil z otázky. Já jsem se ptal, jestli to jako vůbec může, může je taková možnost, že, ano. By, že by mohla být krize. To je reálné, ano, od roku Dobře, 2025. Jsem pokud pělecí. uzavřeme teplné uh, elektrárny na uhlí, ano. A, a pokud ja. nebudeme těžit uhlí pro tyto elektrárny, tak nebudeme mít uhlí ani pro paní Sobotkovou a, a teplárenství, které je na těžbě domácího hnědého uhlí významně závislé. Tak asi jsem slyšel dost, děkuju. Ano, no, tak vy ještě Můžu, můžu dát prosím. lehce optimizace. Ne, tak jako de facto prostě jakoby i z této strany se zdá, že ten, veškerá ta dohoda, která byla z EU, je prostě špatně. A je prostě potřeba to kámo jako reinovovat, no. ale jako... Já aspoň začínám vnímat, se začínám vnímat, tak jako se na, na tom všichni shodneme, no. Mystičtější to... odpověď. Eh, po té, co vypukla eh, v zimě loňského roku, Čeky, ale ty Ukrajinci, co tady dělat na dělnických pozicích, nám zachraňují ekonomiku, ty potřebujeme. Jo, to já souhlasím. Já taky, říkám, já taky říkám v rámci EU. Já nemám absolutně žádný problém s tím, že Maďar, no, Maďar možná ne, ale třeba uh, Ukrajinec přijede do Čech a bude tady makat. Chápeš, úplně, úplně rozumíš, jo. Uh, já taky vlastně, se bavím o tom, že uh, pro tebe bude poměrně levný začlenit do společnosti člověka, který je v rámci Evropské unie než začlenovat lidi, kteří jsou třeba z Blízkého východu. Chápeš? Ukrajina není v EU, ale to je úplně jedno, když je to do píči vedle, kámo, prostě Kristovi rány. To je semantika tohleto. Stejně Ukrajina je jednou nohou v EU. Jo. Ať se o tom bavíme nebo nebavíme, prostě to je úplně jedno, že jo. Ta, ta, ta krize, a předtím, než byly v jednotlivých evropských zemích uplatňovány ty kompenzační balíčky, tak byly dvě země, kde Cena energie výrazně nevzrostla. Právě díky tomu, že byly na tu krizi dobře připraveny. To byla Francie a Finsko. A společným jmenovatelem těchto dvou zemí je vysoký podíl, velmi vysoký podíl jaderné hm. energie a současně velmi vysoký podíl obnovitelných. A, a my na to jsme a připraveni. Mám pocit, že teďka v současné době. Ty, ty, ty obrovské investice cílí právě na tyto dva zdroje, na, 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 na velmi výrazné posílení fotovoltaiky a současně velmi výrazné posílení. Ale třeba tady pan Vašiček, tak vy říkáte, že to je nesmysl, ty investice no, do fotovoltaiky. Proč? Protože se o fotovoltaice žádná no, relevantní data nemá. No nebo za oteplení o te, o čerpadlech taky ne, to jsem ještě nezjišťoval, ale investice do polystyrenu má dál. Návrat o 100 let. Tak to myslíte nebo... za zateplení. zateplení? Já to uvedu na jednom konkrétním baráku, kde jsem bydlel, byt jsem prodal, protože jsem nechtěl platit 100 tisíc za zateplení. Zat. Investice stála pouze do zateplení. Stála 7 milionů korun milionů korun 7 000 000 při 36 bytech, neboli 200 000 korun na jednu domácnost. Ušetřilo se 70 tisíc korun za rok za, na vytápění. No jaká je návratnost? No 100 let, 100 let, 100 let. A teď je to reálně ještě víc. A teď, když si to někdo zateplí, tak už to nebude stát 7, ale 10. Dobrý, kámo, já potřebuji pochopit teď ten point, takže se nemáš zateplovat baráky. I tady někdo ze stavebního průmyslu. Nezateplují se baráky náhodou i třeba kvůli tomu, že ti potom vydrží daleko, jako v ten materiál, který ho to stavíš? Já třeba dám takový příklad, jo. Je tady někdo v chatu, kdo třeba ty vole měnil, měnil okna? Já jsem ve svém starém bytě měnil, měnil starý okna za plastový okna. Právě kvůli zateplení, ty vole. A teda upřímně teda mi teda přijde, že teda nejenom jako že mi ty vole klesly náklady za teplo, ale zároveň se mi jakoby zlepšala kvalita toho bydlení ještě, že jo. Uh, kde to kámo teďko ještě je, ty vole. Salfare, prosím tě, klidně jsem pork na ten Discord, čerň ti můvne. mě zajímá. Udržuje jak je to teplo a v létě je chlad a to je, izole, je to izolace. No jasně, No, já teď se tam jako o izolaci, jestli se jako nechápeme, nebo je možná ten typ mluví o něčem jiném, Já nechám domluvit a zatím jsem to dělal, už to je. to zateplení domů je normálně 20 až 40 let, ty lety v tomto konkrétním případu to úplně podělali. Jo. Čau. Čau, čau. Tak, povídej, experte. <laughs> Hele, nejsem vyložený jako expert, ale jen jako uh, určitým způsobem do toho dělám. Teďka například zapetulujeme jeden barák. Okay a s tou návratností tady je problém, že on říká zateplování, jenže u toho zateplování se bere že zateplení je pouze materiál na polystyren který Aha. se dává, jsou různý druhy například bílej, černý, a ta práce, co se dává jako lepení na, prostě na ten barák mhm. jenže těch 8 milionů, co on říká tak u těch paneláků se to většinou dělá z více věcí, takže oni do toho počítají okna novou omítku, ta novou fasádu, silikonovou, která je navíc, ale oni ji počítají, protože se to dělá všechno při jednou, Většinou i opravují komplet balkóny, protože mu bývají špatný, třeba beton se tam obchlívuje, rozpadá se, drolí. a závají. oni všechno to napočítají a řeknou 8 milionů to stálo. Ale to zateplení jen, jen část toho a pokud jako lidi chtějí, si můžou udělat projekt na zelenou úsporám, plácnu. My máme zateplený barák, bydlím tam u rodičů. Jasně. Yes. A máme ho zateplený dva roky a stálo to nějakých 150 tisíc, řeknu. Mm -hmm. Ale přes zelenou úsporám se dostala tři čtvrtě z té ceny, jsme dostali zaplaceno. Z Evropské unie, to jsou prostě fondy, jdou přes Českou republiku na zateplení baráku. No ta, se teďko vrátil to tak návratnosti, jako reální, tak to se tam bavíme, že to je prostě vlastně v rámci nějakých třeba malých desítek let. Návratnost může být od, pokud budeme brát čistě zateplování, tak s tím, že energie jsou drahý, nikdy už jako extra levnější nebudou, mm -hmm. tak v rámci desítek let, třeba deset, maximálně 20 let nějaká, protože když jsme to rozpočítali na to zateplení a platili jsme za energie plácnu třeba teďka Nějakých 30 tisíc za měsíc, někde, co může být úplně v klidu. Pokud mm. má být tarif, no, tak třeba nějakých 12-13 let s tím, že samozřejmě, ale když se zateplí, jak se ten barák opraví, kolikrát se udělá i nová střecha, tím pádem i ty byty, které tam vlastníme, získají větší hodnotu, protože že jo, jsou do toho investované peníze a je to ekonomicky do budoucna nějaké jako líp zpracovaný. Tudíž se může stát, že třeba. V nějakým bližším horizontu můžou být i líp dělaný tarify, že by třeba tarify, co mají zatepleno, měly jináčí než ty lidi, co mají prostě starý jo, chápu, barák. Tak, to chápu. Že prostě, když máš starý polorozpadlý barák, polo, tak bude prostě platit víc. No. Rozumím. A samozřejmě hmm. pak tu ještě ta věc, že potřebujeme snižovat nějakou tu energetickou náročnost a to je to jeden ze způsobů, jak každý barák se může stát méně energeticky náročným. Hmm bude problém tu energii vyrábět vlastně kvůli Green Deal. Jasně. Tady ve, ve, ve strach jako má to smysl. Tady ten pán jako... To no to má to, smysl jako a s tím, vzmat, že vznat. teda odhadem podle výzkumu se třeba polystyren se rozklad... Pokud se rozloží vůbec, tak ten se rozloží v horizontu tisíce let. Jasně. Jo, pro představu, takže je to v podstatě to nezničitelná to... věc, pokud nepřiletí ptáci a nerozklovají ti to. Hmm, nerozumím. se někde může stát. Okay. Pecka, děkuji. Děkuji, děkuji, děkuji. Pak Nevím, jestli jsem řekl všechno, co bys k tomu chtěl jako vědět, ale nějak jako ve zkratce, jen aby to pochopili jako všichni normální, prostě v, i. Úplně v pohodě, děkuji. Dobrý, není za co, tak čau a užij si to. milionů, protože ty všechny tyhle ty firmy Přesnějš, chtějí porát, víc a víc a nehledě k tomu, na, nastudoval jsem si o tom poměrně dost. Nastudoval jsem si o tom poměrně dost, nebudu to tady všechno jmenovat, ale je, a pan ministr životního prostředí, pan bratr Hladík, uváděl, že investice do fotovoltaiky, do solárních panelů, má návratnost 8 let z s dotací. S dotací. A jakou to tedy má návratnost bez dotace? A jak do to dlouho ty solární panely uvádějí? Ti dodavatele a výrobci uvádějí? No, to je blbost, ne? Uh, kdo tady je psal, že se mu už vrátili zpátky ty solární panely? Tam mi přijde úplně šílený tohle. Jakože... Pak se dá myslím, že jakoby solární panely budou mít návratnost určitě, ale jakože v rámci desítek let, no. To je prostě úplná blbost. Jej, že ty solární panely vydrží 25 let. Ano, tak necháme odpovědět pana to je, to je, inženýra Janečka. To je a strašně potom... důležité si uvědomit, co vlastně znamená výroba uh, toho solárního panelu, jeho transport, instalace a potom taky no samozřejmě likvidace. Stručně a tak úplně stručně ano. prostě říkám, že solární panely se téměř nikdy nenavrátí. Prostě... Já mám třeba návratnost počítanou na 8 let se solárním systémem za 2 miliony a 450 tisíc dotace. To mě že přijde úplně šílený tohle, ty vole. Jakože mi to přijde strašně, strašně divný. A ono to je třeba, asi těžký, že jo? Protože to je podle ceny, podle toho, jak máš velikou střechu, kde bydlíš, že jo, a tak dále. Že ono tohle to je, že, že fakt se bavíme teda o tom, že to je třeba od nějakých 8 let třeba do 30, jako klidně, že to může být, no. Je Energie do nich vložená, z toho, co z nich dostaneme, a ta likvidace, která potom s tím souvisí, tak se prostě nikdy nevrátí. Jako finančně, a, jako že finančně se, to... se to nikdy nevrátí, protože to je tavení sklám, je to tavení železa, montáže, transport primárně z Číny a podobně. Prostě se to nevrátí. A jestli vydrží 15 nebo 25 let, to je úplně irrelevantní, protože ta návratnost je mnohem delší. A to, co tady zaznělo o tom, no, že. Promiňte, ty... ale pro spotřebitele se to tedy jako... Zdražím. prostě fotovoltaika, ne, ale obnovitelné. Máme, ale že si máme dávat soláry, na... Říkají, no, paní ne, a já solár mám a ta návratnost je nekonečnou. Já mám solár a teplný čerpadlo a zateplný barák, já o tom fakt něco Maríčko, vím a mám konkrétní data, já to podepisuju, to, co říká pan Vašíček. By the way, to je celá ta historie obnovitelných zdrojů a lobingu obnovitelných zdrojů. Takže když se budeme bavit o větrácích a podobně, a o Francii, to, co bylo zmíněno, tak Francie má větrné parky. To není úplně fotovoltaika jako taková, ale tak, to, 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 ja. to je jindem. do dotaz jo, jo. pana Bašteckého, prosím. Uh, tak já bych se ještě vrátil k tomu plynu. Uh, jak je možné, že teda vláda nám tvrdí, je to všude v médiích, že ceny energií a plynu klesají a přitom nám nedávno přišel nový ceník, a kde je navýšení plynu o 115%. Jak je tohle to možné? a to máme zastropený ty ceny. Jak je tohle to vůbec jako možný? no, ceny plynu jako takové v podstatě. No, kdybyste mohl toto, já jaký... to právě přesně k tomu chci mluvit. T ceny plynu jako takové se odvíjejí od nějakého referenčního bodu, to je ta spotová cena a dlouhodobější kontrakt. To v podstatě je to, co mluví e, tady, tady tazatel. A problém v tom je ten, že ceny neklesají e, i v tom spotu, že v současné době nějak by ceny plynu byly někde 20-30 eurech za megawatt, jsou 50 a drží se, protože geopolitická Pro situace je já nevím, no. ale vždyť čes třeba zlevní teď plyn zlevnění, od procent, zlevnění česu, tak když to poslouchám. Takhle, nemyslím si, že by teď byla jakoby dobrý se hádat o tom, kolik stojí plyn, vzhledem k tomu, jaká je ta situace tvoje s Ruskem a tak. Jo. Jakože teda <coughs> přijde mi, že teď, teďko to přeženu, že bychom možná měli být vůbec rádi, že máme plyn, jako jo. Ale i, i, jako to je jako celkem pochopitelný, třeba no. <coughs> Jo, díky, Cekutko. Tak o tom se člověče pak teda pobavíme. To je docela to je zajímavý. A my, prosím, vy se, my tomu... Tak když se zlevní plyn, no, tak, to tak zlevnění proč říkáte, je... že se to... nezlevní? No, jako je To je to tak? iluzorní. Ne. To je úplně iluzorní. To prostě, protože ta cena byla tak vysoko, že to zlevnění v podstatě je pak kompenzováno v, v těch dalších poplacích. V si... stále... čísl... Jak je ten díl starý? Uh... Já myslím, že člověče byl vyslený v pátek. <coughs> Takže tři dny, to je aktuální. Sex Na hmm, dvoj až trojnásobcích toho, co tady ano, bylo v roce 2021 u elektřiny i plynu. A ne neměli jste to zafixováno Mě, něco, mě ne, před my jsme to měli, mě jsme to měli zafixováno před teda dvouma lety. Máme to zafixováno až do roku 2024, do listopadu. Jasný člověk, A no. <laughs> Už teďko nám to navýšili o 115%. Jako no. 000, platíme tak 1600 možná. korun a od... Uh, Máš novýho roku máš mě... Rodiče jedou ze solárů, odděleno od sítě, a vrátilo by se jim to za šest let, protože tím ohřívají vodu. Ale po šestiti letech se rozbil boiler, takže se to trošku posouvá. Je to vlastním úsilím a bez dotací, stálo to podobně jako bez vlastního úsilí s dotací. Hmm, rozumím. Takže možná má prostě jsme začít taky trochu řešit tohleto, ty vole. <kým> ty meč? Ty tomu tak rozumíš, okay. máš místo mozku kostku, dovol, Ten borec mě sere, bydlel jsem v bytě, který nebyl zateplený, topil jsem jak blázen a furt jsem bojoval s plisní. Já, jasně, měl jsem to kámo úplně stejný v bytě To, co ten týpek říká, tak je akorát to, že mu skončila fixace a přechází na základ, a hromada dlouhodobých kontraktů ještě z doby před pádem Bohemky, teďko končí No jasně? Já to mám úplně stejný, mě, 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 mě do skončí smlouva teďko tak by prostě volali z Česu, nabídli mi ty vole prostě stejnou sazbu fixací, tak do toho jdu prostě, že jo. Jako takhle to vnijáme, jako tak to je snad jako naprosto jasný. Taky do prdele, někteří z nás máme hypotéku, z dob, kdy hypotéka byla ty vole za 1,5, ty píčo. Jako moje hypotéka, která je za 1,6%, tak jako moc dlouho asi nevydrží. Ale jako good deal, ty vole prostě, no, tak jako co s tím, ty vole. Ano, to se jako docela špatně hledá teďko. Máme platit 3800 korun za elektřinu? Jako, ne, elektrinu. za plyn, ne. Pouze, za plyn, pouze za plyn. Ne, to plyn. to dodavatele. v tom na, na dotaz dot, dodavatele jsme vlastně obdrželi to, že za to nemůžou, že to mají nařízený Evropskou unii, že kupují ten plyn na burze. Tak možná nesmysl, my tady že máme, vážení, je tady pan Béreš, což je analytik energetický, zlevo kalkulátor vyradíte občanům. Tak co okay. byste poradil tady panu Vašteckému, jak je to možné? Tak pokud dodavatel bez žádného důvodu zvednu zálohu, tak určitě je to vykomunikovat si to zase snížení, protože tam de facto není žádný reálný důvod, proč by vám tu zálohu měl zvedat. Takže určitě, pokud máte zafixovanou nějakou ještě předkrizovou cenu do listopadu 24, tak tam určitě by neměl být žádný důvod Ale ke zvedání záloh. Pan Baštecký, že něco s tou Evropskou unii, jste říkal, no, co vám? To právě no. nám řekl přímo jako teda menu Inoji. Nám právě na dotaz řekli, že to je bohužel z Evropské unie, že kdyby ano. to kupovali přímo od výrobců, tak ta cena je třetinová. Jako ta cena je třetinová. Opět budu si stát za svým, pokud dodavatel má s vámi nasmluvanou určitou cenu za megawatt hodinu až okay. do toho listopadu 24, tak pokud se i ceny distribuce zvýší maximálně o nějakých 10%, tak to pro vás do té fakturace bude otázka maximálně třeba stovky dvou na ne určitě o tisíce. Takže no, tohle ale to určitě no. si musíte Vyko vykomunikovat s dodavatelem, že tohle se ne... Ale tohle, tak kámo, to je divný. Tak jak by mám být teď konkrétní? Mě teda doslova teďko končí fixace a já platím CCA 4,5 za elektřinu a 4,5 za plyn. A teďko by to mělo vycházet, takže já bych šel bez fixace na nějakých 7,5 a 7,5 třeba. Podle by týpek je cále, jenom by tam byl? Já se s vámi jdu teďko podívat na to, na to srovnání, jako, ať jsme konkrétní, protože to je nějaký dost divný tohle. Uh, ročně? Ne, to měsíčně doplatím. Říkám, barák, jo, ale jdu se podívat. Takže to tak přijde, no, no právě, jako že to je taky zvláštní. Uh, OK, tak pojďme, jo. Já se na to tady podívám, ty vole jako na realitu, abych to pochopil. OK, OK, OK. No, uh, te teďko fakt nějaké sám, jo. Doslova. Uh, teďko jsem platil 48 tisíc, jo, tak 48 tisíc za rok, za plyn. To není 4 tisíce měsíčky, ne? Ne, je, je. A de facto, jakoby, kdybych teďko já nešel do jiný slouvy, tak budu platit 95 tisíc za rok. Podle aktuální spotřeby, co teďko mám. A to je jenom plyn. To je jenom plain tohle. Jo, a teďko elektřina, tak tam mi vychází teďko na nějakých třeba 30, 40 tisíc za rok. A přecházela bych na 75. Jako máš spotřebu, to ti já mu fakt neřeknu. Ale říkám, to je teďko úplně irrelevantní. Jako, tam jde o to, že prostě mě, mě by opravdu teďko doslova bez fixace... A bez fixace by vyletělo všechno dvojnásobně. Já dělám účet s nějakými dodavatele No čes? Já jsem doslova jsem mluvil teď s ženskou z Česu. Mi volala nějaká ty vole prostě jakoby operátorka, která dokonce mě i zná jako streamera. A nabízela mi právě fixaci. Myslím, že prostě doslova já bych teď zůstal by na těch stejných penězích. Což je to jakoby nějakých třeba 4 a 4 měsíčně, ano. A krát, že to ty, samozřejmě ty ty, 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 sazby bez fixace jsou teda fakt brutální, ty vole, no. Tak můžeme dál? Let's go. Nesmysl ze strany dodavatele by vám ale víte, takhle co vy vypuná... Často zálohu. to jsou rady, vy, komu... vy, komunikujte s dodavatelem, ale řekněte, to se dovoláte na nějakou linku. No jako no, komuni... to je... komunikace jako v dnešní době to je jako hrozný. Někdo vás odkazuje na druhou stranu, někdo zase sem, ano. někdo zase sem. Dobře, jako člověk pak tak už možná... stejně, když budete mít takhle zvýšenou zálohu, tak až vám přijde vyučtování, tak vám aspoň přijde v obrovský přeplatek. Zatímte se na energetické výzdu. regulaci Ne, může, já, uchát, já, beru, <laughs> já, už, já, já, už, nevím, co mám. Ne, ale po, taky je to, jenom. je to, to okay. je vážná situace, tak může na to někdo odpovědět? No, to no, neměl dělat. No, But, protože paní Těšinská, vy taky, že jo, tomu nerozumíte. Ne, no, předtím, kdy mi přišel najednou, že mám doplatit 11 tisíc, přitom předtím jsem ještě jako dostávala zpátky, sice málo, ale prostě jedenáct tisíc mě šokovalo a bylo to, můžu jmenovat? Bylo to pre. A Pečes. tak jsem šla teda do Jungmanky a tam jsem se dozvěděla, že to mám v pořádku. Že, a to je byt jedna plus jedna, že je tam jeden člověk, plus 11 tisíc a na zdar. A, a kam já s tím jako se měla jít? Že jo? A potom jsem zjistila, že to udělali v tom domě i jiným partajím, že jim jako neuměrně zvedli ty... A pak jsem najednou z ničeho nic dostala od nich rozpis jako na další rok, kde oni mi těch 11 tisíc rozepsali vlastně jako do těch splátek. Tak jsem to teda nechala být, ale kdyby to neudělali, tak já taky nevím, kam mám jít nebo k mu mám říct, no, když no, no, na místě... možná byste nám mohli poradit. Já bych jenom chtěla říct, že tyto společnosti tady nejsou, to, to jsou hm. vaše názory. jo, zálož, no, ty jste. Jmenovali vaše, to já tady jako na regulační úřad napsat. Ne nepochybně obchodníci někdy tam mám využili o... ta hysterie na trhu a přesně obrátil bych se na energetický regulační no úřad. No. Bohužel, že tady dneska není nikdo z, z regulačního úřadu. Ano, ne, ne to, že jste, Byli byly zvání, byli zvání. někoho no. zali. To chlepe, Pro tady. mě to neuvěřitelné. Ne, ale možná by nám mohlo odpovědět pan Novecký jako bývalý místo předseda Eru. Máte, víte, je tam na tom Eru povinnost odpovědět ano. a dokdy, Eru. ale nějak konkrétně. Víte, ne jako tu pak, stižnost, to je stiž... zajímavý tu stiž... názor. Tu stížnost na neoprávněný postup dodavatele, respektive obchodníka samozřejmě podat na energetický regulační úřad. Na to má tuším 30 dnů, mám pocit. Ale v každém případě prostě ta je povinný to vyřídit. Je no, to vyřídit. co má třeba dělat no, pan Baštecký, nebo Tam je, tam je otázka, ona ta, ona ta otázka byla trošku, nevím, jak formulována přesně a teď je otázka, jak to zvedli, co zvedli. Čili já, když tak to s panem kolegou potom proberu no. a když tak bych mu nějak poradil, co ano. se s tím dá dělat. A jinak bych se vrátil ještě k těm povolenkám a k tomu, totiž Tady je potřeba si uvědomit jednu věc. Nám se ta elektřina, souhlasím s panem poslancem, s panem jeho poslancem, nám ta elektřina se bude šíleně zdražovat i z toho důvodu, že ty obnovitelné zdroje, si víte, vláda minulou středu schválila aktualizovaný plán jo, energetiky a obnovitelných zdrojů, a ten aktualizovaný plán předpokládá, že do roku 2030 se investuje 1,5 bilionu korun českých do obnovitelných zdrojů. A kde stát vybere ty peníze? No to je právě ta šílenost. To, kde to z poplatků? Ne, to vždycky, to, vždycky, to, skončí u lidí. primárně z povolenek. A vždycky u lidí. Ty povolenky budou Tak prosím, ještě když jsme u toho plynu. To se říká, že tedy zlevňuje, opravdu jako oznamují, že... Teď zdržuje zase. No a teď nám uh, zdražuje kvůli situaci Izrael uh, teroristické hnutí Hamas. Tak jaký je vývoj? Aha. Víte, co máme od, čekat? Od léta ta cena plynu je cirka dvojnásobná. A jediné poučení za mě z toho plyne, že se musíme soustředit na vlastní české problémy a, ne, a nebudovat jenom ty občasné zdroje energie, jako je slunčko a vítr, ale musíme se zaměřit i na budování a udržení stabilních zdrojů, mě, promiň, což je uhlí, jádro, případně zemní plyn. plyn. Mě teď zajímá plyn. Eh, v souvislosti s tím, prosím že to tady přišlo dotazy občanů, v čem je že Evropa, vlastně část Evropy, Německo, Francie, Nizozemí, i my jsme tam se snažili jednat, já nevím, jestli jsme dojednali, je Katar, který financuje teroristické hnutí Hamás. Ale to <s> <s> pravda, ty vole, Katar financuje Al Jazeera. Ano, teď jsem jako hrozně chytraje, ale do prdele, ty vole. E, teď dokonce Přiče? i skrývá špičky Hamásu, no, ale jo. To, jo. Jediní, to, jsou naši... To není pravda, vole, <laughs> ježiši Kriste, <ty> jo. Nepřátelé, <laughs> a proč tedy budeme brát Plyn ne, od někoho... on je neukrývá, oni si má vyjednávají, to je zase rozdíl. Ano, to je Irán, přesně tak. To, kdo no. financuje <laughs> a ukrývá teroristy, kteří brutálně vraždí. No, Víte, v čem je rozdíl, no. tady je dotaz, v čem je rozdíl uh, mezi plynem z Ruska a z Kataru? V ceně. <laughs> v yeah. ceně. Z Kataru je levnější. Bez pochyby. No, ne, tak je potřeba se podívat na to, že vlastně ten plyn, který jde do Evropy, tak v současné době je jako bezpečný plyn jde z Norska. A ty všechny další okay. zdroje jsou LNG a to jdou přes ty skapalňovací a, a regasifikační terminály. A je potřeba se podívat, které země jsou ty čtyři hlavní vývozci plynu. A to je Katar, to je Austrálie, to je Amerika a Rusko. A Rusko v podstatě třeba o 50 meziročně zvedlo svůj export z kapalněného zemního plynu. To znamená, že do Evropy plyne úplně v pohodě LNG jako takový. A Německá společnost seba má kontrakt přímo s ruským ruskou společností. Akorát že my Takže ten plyn. Celé Slovensko, Slovensko bere 100 svého plynu z Ruska. Celé Slovensko. To to je plyn? tak. Ne, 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 potrubní plyn, potrubní plyn přes velké Kapušany. A k tomu, že tedy ta situace na blízkém východě. Jo, takže to, to, je taková ta situace, kdy prostě my jsme jako bez velikou slávu odstřihli Rusko uh, a teďko najednou jako OK, tak možná by to nebylo, to není pravda? To je zase zajímalo teďko. 0% slovenského plynu z Ruska, je to píčvena? Takže ten týpek jako ze 100% teďko lže, jo? že se to docela tváří, že tuší, jo? My taky bereme přes půlku plenovod Ruska, ten plynovod Gazprom pořád běží, Ověř to někde, no ale kde to mám kam, jako ověř, mám to vygooglit, to je asi blbost, že jo, prostě. Tohle asi úplně jako nikdy jako nezjistím. Ale hovno, Československo Česko tak má výjimku na ruskej pln na dva roky, nebo na jak dlouho? Já jsem jako úplně zblblej, ty vole. My jsme, my jsme brali, my, my bereme od rusů nějakou věc. Kvůli tomu, že máme trubky prostě postavený pro ty ruský trubky. A nebyli bychom schopni jakoby, tohleto nějakým způsobem vyřešit jinak. To je ropa. No, to je ropa, OK, to víme. Dobře, a teda plyn na tom úplně stejně? Plyn se Ruska běží pořád, a když už ne je tolik na příští rok. Ukrajina nepodlouží smlouvu na prvou a ukončí se to. Jo. Takže my, my teda teďko jakoby, bereme něco plynu, ale bavíme se jakoby, o short-term záležitosti, která se bude měnit. OK, výborně. Mhm. Takže zase to je takový celý prostě jako hrozně uh, spekulativní, to téma. OK. Výborně. Východě zvedla cenu plynu a... No, uh, já úplně si nemyslím, že to je uh, tím jenom no ano, stávkovali, taky australští ano, u těch termínů. Výborně, sorry. Děkuji. Takže tohle to je oficiální zdroj, jo, MPO. Uh, Dovoz plynu do České republiky klesl v prvním pololetí roku na nulu. Zásoby zůstávají rekordní. OK. Veškerý plyn do České republiky proudí přes Německo. Dodává ministra. OK. Výborně. Děkuju. A ta Slováci ty to mají. A slovenský plyn taky většinou, většinou Amerika přes Chorvatsko, na Norsko přes Polsko. tak počkej, tak já mám ten typek asi jakoby úplně nemůže jakoby kecat takhle jako ze 100%, ne? Ty vole. Jako teda pokud jo, tak ty píčo, jako jo, OK. Ale minálů, to, co se děje dneska ano, na Blízkém východě, spíš rám... neumožňuje, aby cena dále klesala. Protože plynu na... To, co se děje na Blízkém východě, ano. v podstatě neumožnilo, aby cena klesla. To je ten problém. Protože plynuje okay. v podstatě obrovské množství. <coughs> plynové zásobníky jsou plné a není je kam, kam... a máme množství. ložiska dokonce i v Evropě. Ano, však o, samozřejmě. Ale tak o tom jsme se mluví. Zavřeli, ale to jsme málo zavřeli, ale něco zemí teď zavřelo. Stejně jako Velká Británie nepokračuje v, těch, v, těchto projektech. Ano. Protože jsme vsadili tu budoucnost německé energie vende, respektive respektive na relativně levném ruském potrubním plynu. A je to přesně o tom, že musíme palivový mix diverzifikovat a mít tady těch paliv a zdrojů prostě víc. Ano, tak prosím tam je dotaz ještě. Uh -huh. Já děkuji, dobrý večer. Stručně. Já jenom, budu velice stručný, já tam na kolegům se vlastně známe, že jo. Prosím, tak jenom ta reakce, jenom, nevím, jestli jenom, se znáte. Tak omlouvám se. Jenom ta reakce. Já si jako, co se týká vůbec rozvoje jaderní energetiky, tak myslím, že není férové říkat, jestli o to může minulá vláda nebo předminulá vláda a podobně, protože ten rozvoj jaderné jaderní energetiky bránili <coughs> i nevládní organizace a vládějí do dneška. To jenom jsem chtěl jenom upozornit. A co se týká, co se týká vůbec emisních povolenek v ceně elektrické energie, tak v té současné, co je ve splatový ceně, tak je tam započítána v tom mixu jedna třetina těch chemických povolenek. To, zna to znamená, že to my musíme brát v potaz, ano. že to je rozdíl mezi cenou tepla tak. a u tepla se prostě to, takže elektrické energie... Já bych ještě toho... přečetla... Je prosím. 80 a na spotu je <coughs> elektřina za 120, <coughs> no tak prostě ten rozdíl jsou ty výrobní náklady respektive marže těch výrobců. Tak prosím, ještě dotazy, musí dotazy televizních diváků ekologizace svých provozů. Ano, dotazy, teka... dotazy, televiz dotazy televizních diváků, to bude banger, ty vole. Já to debatu chápu, je to na naše poměry v celku hodně peněz, ale můžeme být rádi, že to není na úrovni borzovky, co nejde za srpna 22. No, jestli tak, my se taky, taky bavíme o tom, že to asi nepůjde úplně jako nějak mega dolů. Prostě bude ve svém aj o procentách. Dotazy to, televizních diváků, ano. Dost dobře. se nechápu, proč mám ve faktuře na dodávky elektrické energie platit soukromé podnikání solárních baronů. Tím samozřejmě myslí ty poplatky na obnovitelné zdroje, které potom jdou. Ne, tohle já kámo naprosto chápu. Jako, jako, člověk, který by chtěl soláry, já nevidím důvod, aby mi stát platil moje solární panely. Já v tom jakoby fakt nevidím důvod, prostě já se zaplatím sám. Jo, a tak, aby to prostě mělo fungovat všude, ty vole, že jo, jako, když se bavíme o tom, jakoby, kolik to neskutečně dělá peněz ve státu, tak prostě proč, ty vole, že jo. Tak proč, prosím vás, tady občan, no. jo, ty byste mu to vysvětlili. Já mu to nevysvětlím, protože já tomu také nerozumím. No, ale promiňte, mě A um ještě to v tom by... kontextu, kdy dnes víde rozhovor... Ministr... O čem teďka mluvíš, napodle no, mě ten týp, jak to vnímá tak, že vám prostě platí v ceně energii to že stát dává brutální dotace na solární panely. Takhle, takhle jsem to myslel. Což to já jsem pochopil správně, že to mělo být, to, měl být, to měl být, uh, vlastně jako by jedna se součástí toho, toho konzultačního balíčku, že jo? průmyslu, který říká, že, se ne, že nebude podlehat uhlobaronům a lobbystům, a přitom, když se podíváte do Německa, tak Německo v rámci své energie vende, která, která byla předlohou Green Dealu, tak se musela domluvit se svými domácími tykači, Křetínskými ano. a Čezy o tom, že prostě uhlí dál budou provozovat za nějakých podmínek, aby drželi stabilní dodávky tepla v případě, kdy nefouká a nesvítí. Ano, prosím, Já tomu také nerozumím. Proč u nás to nikdo, nejde? To je, to je, jo, protože to je taky právě ten poplatek nám, na obnavy, si, na, si, na si, ne, si prosím ne, vás, my tomu, rozumíte tomu, paní Sobotková? Ne. Tak ne. nám jde, my nejsme odborníci, my chceme, aby to, prosím. Proč tedy ten dotaz je jasný? Jistě to umíte vysvětlit. Proč z těch obnovitelných poplatků, teda na obnovitelné zdroje, což zdraží elektřinu občanům, tak to jde solárním baronům? Tady je dotaz. No. Tohle je ten tunel z minulosti. A nyní. Máme možnost, aby ty domácnosti konečně toto neplatili. Ale jako to, to budeme platit, jakou máme možnost? Protože nás... no, ta vláda má tu možnost, ale ta vláda se rozhodla ty poplatky tam vrátit. Vrátit je ještě veš. a mě prostě to tady ano. půjde jako úsměrné. Můžu se zeptat? Ano. O kolik se zdraží procent těmi, těmi poplatky za ty obnovitelné zdroje energie cena elektřiny? Cena ano. Podívejte se na... Ne, prosím tý... vás, konkrétně, konkrétně, pojďme. Už, už běží čas. Tak ta silová energie se na té celkové ceně podílí nějakými 55%, jestli se, jestli se uh, nemýlím, a ten vlastní poplatek za obnovitelné zdroje nějakých 17-20%. No, okay. no. no a minister Sýkela řekl, okay. že, že i když elektřina teda zlevňuje, tak právě kvůli těm poplatkům se nám to zdraží. Pak tady máme dotaz. Vláda si tímto zdražováním kope hrob. Já nemám už ani na zubaře a teď mi ještě bude zima nebo co? <laughs> zima? Pokud ne, ne... Ach jo, ale jakoby chápu, zubaři jsou drahý, no. to to je typický televizní dotaz, prostě tohle to jako jo, ano. Uzavřeme Vážený uhelné dotaz, elektrárny, je... zima nebude, ale vláda dělá no, nejno, kroky, které, s, které se, strach. této situaci vyhnou, což je například zahájení opět tendru na dostavbu Dukován, kde je obce i na dva bloky e, do Temelína. Výstavba plynovodu Štork. Jeskáme, já bych zastrpoval zubaře. To je úplně super nápad. Tak to je, to je konečně zajímavá věc, to souhlasím. Který nás yes. napojí na, na, na severní zdroje, ano. rozšíření ropovodu Tal. Takže vláda v tomhle tom nespí. To zase buďme jako spravedliví a mluvíme o cenách. A mluvíme o cenách. Poslední věc, prosím, ty ceny energií tím, že tedy neklesnou tak jo, kvůli těm dotacím, jak bychom očekávali, prosím, zdraží se nějaké zboží bude to mít vliv na inflaci? Ale jsme viděli samozřejmě v průběhu loňského roku, že se to propisuje velmi silně. Jsme velmi energeticky náročná ekonomika, takže ano, bohužel. A kolik procent? Jo, tak to jsme... v, no prosím, v Německu, kolegové uh, mě opraví, ale v Německu ty distribuční náklady vzrostly cirka troj nebo čtyřnásobně. Ne, tam to ale dotují, můžete mi říct, prosím, teď jsme slyšeli, že nám to zase ovlivní inflaci. Nevíte, proč minister financí, když chce snižovat inflaci, tedy dělá opatření, která tu inflaci zvýší? Já se vás ptám, že jste vy, vy ze zelenou strany. budoucnost? Vy nebojujete Protože, se změnou klimatu, vlastně. To je furt jako dokola. Ta vláda nejaře řekla, že ty poplatky ne. Nevrá... Mě se by, jak ten týbek má úplně v píči. Ne, ne, hele, jako, naprosto seriózně, pokud opravdu tohle to je celý ten problém, tak dobrý, tak víme, kde je problém, no. A teď pojďme řešit, prostě, že jo. Easy. Ne, ale, jako by, fakt, je to, fuck je to dobrý point, fakt je to dobrý point, strašně jednuchý. No. A teď to vrátili úplně ještě v plný palbě, ještě v větší částka než před tou energetickou krizí. A to jste A si by za vaší vlády? Minister tak, průmyslu, já nechápu, jak může spát, on rezignoval na ochranu průmyslu. Já bych prostě byl ministrem průmyslu, tak rezignu. Dalo se to rozložit do A toho 25. Slik, roku. To byla... Dá se ten Green Deal ještě vůbec zrušit nebo posunout díky? Hele, to ti, kámo, neřeknu. Já se, já se jakoby spíš celkově myslím, že Green Deal je jedna z věcí, která se musí reinovovat. Uh, protože já pořád souhlasím s tím, co to má udělat, ale nemyslím si, že jsou správný ty, uh, nemyslím si, že jsou správný ty určující um, data. Takhle bych to řekl. Že uh, de, facto, de, de facto... prostě pořád se bavíme o věcech, které jsou strašně zvláště. Já nejsem expert na Green Deal, ale řeknu prostě častě svůj názor. Prostě za mě se pořád strašně brutálně hrotí zrušení spalovacích motorů a tak dále, když doslova lodní doprava generuje neuvěřitelné množství emisí a nikdo to neřeší. Nikdo to neřeší prostě, jo. Takže pak se přesně děje ty vole to, že dopad bude na tebe který máš doma jedno starý spalovací auto, ty vole, nebo auto se spalovacím mot motorem, tak jen prostě to vlastně vedle toho máš brutální korporáty, který prostě převáží zboží po celém světě a neřeší je nikdo, kámo. Jako neřeší je opravdu nikdo. Tak do prdele, kde to kurva jsme prostě, jo? A to, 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 bych třeba řekl, že je jakoby, další, je jakoby opravdu veliký problém, který tady prostě vlastně jako není. A tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže prostě vlastně celkově mi přijde, <kým> že tu máš prostě strašně moc věcí, které můžeš udělat, ale ty prostě vždycky akorát se vrneš na tu jednu věc, která má dopad na lidi. No, takže asi tak. Jo, se fakt je to to no. jeden slib, který vláda dala, nedodržela. duchod se obborubala. Tak prosím vás A Škodovky říkal, že nová spalovací auta už budou mít nový MSR, kdyby jim dali čas, tak to bude lepší a lepší. No jasně, já se souhlasím. Já bych třeba řekl, že spalovací motory jsou úplně v pohodě, ale potřebuješ jim dát čas na vývoj. To je úplně stejný prostě. To máš jako s telefonama, vole. Jako, nebo prostě z jakoukoliv jinou technologií prostě, že jo. Kde, kde byly ty, vole, kde byly osobní počítače nebo laptopy před 15 lety? Kde jsou dneska? Že jo. Jako, ten rozdíl je neuvěřitelný, ty vole. Pěkně. Měli jsme dnes téma no. energie, přišel za ODS pan král, je mi líto, ministr financí Stanjura ani pan ministr Sikela prostě dotazy. Ne, oni no, on, se nechodí ostatně, tady byl i dotaz. To, to snad přečtu na závěr, proč vláda lidem více nevysvětluje. Jejich sdělením většina národa nerozumí. Takže možná by mohl, možná vážení, když tedy e, se bude platit ta kampaň vysvětlující za několik desítek milionů, co vláda dělá, možná Aha. by tady ušetřili, kdyby sem přišel ministr. Ne, celkově prostě je špatný PR. Strašně špatný PR vlády, to je všechno. Sikela nebo Rakušan, to je, to je levnější sem ne? vlastně mají dobře, že to ano. vlastně chtěli ať, že jsou tak, tak. milí diváci, my musíme končit ještě poslední, prosím, kam opravdu se mají občané obrace, když právě jsou tyto nesrozumitelné vyučtování. Na hřbitov. Tak ideálně Víte vědět co, aby jsme vlastně se tolik tom... dozvěděli. Můžete to na reklamace zavednáč V základu to nejzákladnější, co by každý měl řešit, je vědět, jaký jsou ceny u dodavatelů aktuálně k dostání a ideálně si včas zafixovat cenu. Protože pokud ano. ty ceny, když teďka slyšíme, že mají stoupat, tak by bylo lepší si zafixovat na nějaké aspoň třeba dva roky pokud bude ta nabídka výhodná. A když tomu no, občan okay. nerozumí, ono je to opravdu někdy složité. De facto ty... ve vyučtování potřebuje zákazník řešit. A tak já byla tato, to je prostě stejně těžký, jako třeba ty z operátora má s tarifama, jo, kde prostě ty vole hold, jakoby její trh se mění a prostě fixace je vždycky riziko. No. Ale jako jasně pouze cenu silové elektřiny. Hmm. To znamená vědět i jakou má aktuální cenu svého dodavatele no. a jakou mu může nabídnout a konkurence. Poplatky, a ty poplatky, a to ty poplatky to na, nastaví. nastavuje energetický obliv. regulační Vážení, uh, musíme udělat zase někdy o ne o energiích. To by mohli řešit dlouho. Vyborný. Tak příští týden Německo prodloužilo kontroly na hranicích s Českem. A víte, že teď ty uh, právě migranti, ty nás píčo. Na hranicích. Zvládá podle vás Evropská unie nelegální migraci Ty nebo krá, máte výhrady? Má Jsou nejlepší témata. Kontroly na hranicích účinné nebo jen zdržují oh. provoz, jak zabránit radikalizaci Evropy. Přihlaste se, přijďte diskutovat, přihlaste se na telefonu 2 61 13 776, 6, nebo na e-mailu máte slovo Milí diváci, vám děkuji, těším se na vás, myslím na vás a vy už víte, že ve čtvrtek máte slovo. Naschledanou. Děkujem. A oh, bože můj, Vzla se tam, já to chci reagovat, mám čas. Tak já děkuji Revbalovi a Salfaričovi za, za za nějaký chytrý, chytrý slova a teda nakonec to nebylo zase tak špatný téma, ne? Četete, co myslíte? Já teda k tomu jenom doplním tady tuhletu tiskovku, jo. A k tomu máme teda všechno jakoby v jednom. Tohle to je doslova z dneška. Uh, elektřina by v mohla od příštího roku cítitelně zdražit. Eru navrhuje pro příští rok nárůst regulovaný části elektřiny pro domácnosti 81%. Uh, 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 uh. Pokud návrh Eru už neprojde žádná zgenama, tak domácnost se průměrnou spotřebou si ročně připlatí přes 4 000 korun. Jo, OK. Takže tu regulovanou část tak určuje uh, Eru a tu neregulovanou tak se určují dodavatelé elektřiny, jo? Chápu. Rozumím. Kolik to je 4 000 za rok? To je nějaký 300 za měsíc, jo? A uh, jasně, jasně, jasně. OK, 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 OK. OK, Vývoj cen nelze příští se předvídat. nezdílím ale názor, že kvůli vrácení mechanismu plateb za obnovitelné zdroje energií dramaticky vyletí. Interesting. No jakoby není to podle mě hodně, ale spíš přemýšlím nad tím, proč by se to mělo teď jakoby dít, jo. A zajímavý, ty vole. Zajímavý. Zajímavý. Mezi náma to je 4 000 za rok? No nemáš koupení suba, takže pak mi řekni, co to je 4 000 za rok, chápeš? Jo. Tam jde, uh, tam jde, o to, že kdybychom to teď teda porovnali, tak určitě to pro nějaký lidi bude mít jako a uh, dopad, že jo? Pro ty lidi, kteří jsou jakoby aktuálně úplně na, napnutý finančně. Ale já si člověče nemyslím, že by to člověče asi mělo jako... Ne, nemyslím si, že tohle to by asi mělo být by tak big deal. Vzhledem no, k tomu, že byla teď doslova rok dotovaná elektřina, že jo? No takže jdu se podívat schválně. Jak to je kámo dlouhý? Ceny energií klesají. Nechte své ceny klesnout také. Vše vyřídíte jednou. Tak klesají nebo se stoupají, kámo? Jako to je docela tématická reklama tohle. Duše online. Více na MND.cz Ok. Zleva sleva. Zprava sleva. Boží ceny na zboží zboží.cz Zboží.cz vám na Black Friday najde nejnižší ceny. Zboží je boží a šíří pany o desítky produktů, který se týká. Jo, takže to je doslova pár, to je pár minut tohle to, jo, dobře. Tak pojďme. Let's go. Máte pultík. Dobrý den, přičekáme na mávnutí, kdo mi mávne. Čekáme, mi mávnete. Mhm. Mm Dámy a pánové, pěkný podvečer, vítejte na tiskovém briefingu k aktuální situaci ohledně cen energií. Poprosím o úvodní slovo předsedu vlády Petra Fialu. Dobrý den, dámy a pánové, my na této tiskové konferenci reagujeme na interpretaci dnešního návrhu energetického regulačního úřadu, který se týká regulovaných cen energií. Já chci na začátku hned a jasně zdůraznit, že ceny energii nebudou růst o desítky procent. Nebudou růst o desítky procent, a to v žádném případě. Protože cena silové elektřiny neustále klesá, tak budou lidé platit převážně stejně jako letos, nebo maximálně v průměru o jednotky procent více. Žádné navýšení. Tak já to tady pustit toho a pustit, uh, pustit tyhle uh... Našeho premiéra a jdeme něco dělat jiného. Let's go. O ceny energií klesají. Nechte své ceny klesnout také. Vše vyřídíte jednoduše online. Více na mnd.cz. No to se okay, ta Naše Žádné reklama. navýšení o Vybore. desítky procent nehrozí. Žádné drastické navýšení cen energií se nekoná, a každý, kdo říká něco jiného, tak lže. A šíří paniku. A to platí i o dnešních interpretacích a výrocích, které zazněly ze strany opozice. A opozice, dnešní opozice, by. Měla spíš za této situace mlčet, protože má na tom, jaké jsou ceny energií v České republice naprosto základní, zásadní podíl. Kdyby totiž předcházející vlády dělali, co měli, starali se o energetickou bezpečnost, starali se o zajištění, energetické zajištění České republiky, stavěli dostatek zdrojů energie, tak bychom v takové situaci, v jaké jsme dnes nebyli. Pane premiére, vy těm lidem zase ležete. Já vám řeknu, jak to celá je. My jsme vám radili, aby se zastropovali energii u výrobců. Blá, blá, blá a temelín a dukovany jsme vám připravili my. Nečasová vláda, její jste bylo součástí, pás poslala do finále tento na sobotu na ruských rosotom. Kristovi fucking krány. Bože můj, můžu mu nasadat, ať drží píču? Já přemýšlím, jakoby, jak to ty vole jako rozumně zjít prostě, jo. Ne, tam Ale všichni si pamatujeme, a kdo si to nepamatuje, tak mu to můžeme připomenout, jak Andrej Babiš osobně blokoval dostavbu Dukovan, která měla být dokončena kolem roku 2000, pardon, temelína, která měla být dokončena kolem roku 2025 a tender dukovaný spustila až naše vláda. Zkrátka, kdyby Andrej Babiš neblokoval dostavbu jádra a obnovitelných zdrojů a v těch taky zaostáváme, tak by lidé a firmy za energie platili výrazně méně. A když se pojáme do Evropy, tak to vidíme zcela jasně. Nejlevnější energie je dnes tam, kde ji mají z obnovitelných zdrojů a kde ji mají z jádra a v tomto smyslu ve výstavbě dostatečných kapacit, v energetické bezpečnosti předcházející vlády bohužel selhaly a budeme se s touto situací muset potýkat ještě několik dalších let, přestože děláme kroky, které, které jsou potřeba, které se měly dělat už před řadou, řadou roků. Znovu tedy opakuji to dnešní Dnešní návrh energetického regulačního úřadu v žádném případě neznamená, že by ceny energii rostly o desítky procent. Pro naprostou většinu lidí zůstanou ceny zhruba na současné úrovni, budou platit to, co letos, nebo maximálně v průměru o jednotky procent více. A to je všechno. Já bych teda chtěla, aby si tato ta vládla vláda šlápla na dodavatele, aby ty faktury byly pochopitelné. Já si přesně pamatuju, když jsem to došel v telekomunikacích, když jsem ještě dělal v útůčku, tak si pamatuju, že byl nějaký vládní návrh na zjednodušení faktur, kde doslova byl opravdu velký rozdíl mezi fakturou od útůčka před tím a potom tak neskutečný, že nám třeba spadly reklamace od třeba 80%. Možná dokonce 90% právě kvůli tomu. To prostě nemůže být kámo tak těžký, to, to, to ty vole prostě zkusit lidem normální cestou. Prostě ty Navíc my jsme teď měli jednání, a to je jenom zhoda okolností, jsme měli jednání s zástupci podnikatelských svazů právě o cenách energií, o energiích pro energeticky náročné podniky. A i tam jsme se s podnikateli, se zástupci podnikatelských svazů zhodli na tom, že ten návrh by mohl být ještě upraven tak, aby ceny energii v té regulované složce byly ještě nižší než v tom současném návrhu ERU. To je, to je obsaženo. Tolik základní sdělení, které by mělo uklidnit tu určitou paniku, která se na základě mediálních interpretací začala dnes kolem cen energii šířit. Děkuji. Poprosím ministra průmyslu a obchodu Josefa Sikelu. Tak já na doplnění možná dvě zásadní informace. Mě samozřejmě ten návrh cen jako podklad pro veřejnou konzultaci nepřekvapil, protože já jsem ta jednotlivá ty jednotlivé kalkulace od energetického regulačního úřadu dostával v průběhu roku. Tím hlavním důvodem navýšení těch regulovaných částí jsou jednak nárůsty cen na světových trzích oproti minulým obdobím, ale hlavně skutečnost, že. V tomto roce stát převzal uh, vlastně veškeré náklady na regulované ceny. Z těch 110 miliard, které Česká republika vynaložila na stabilizaci cen energií, tak 50 miliard šlo na cenové stropy a 60 miliard právě na uh, uh, regulované části, to znamená na poze a ostatní komponenty. Co mě ale opravdu překvapilo, tak jsou ty hysterické interpretace, uh, toho návrhu na ty uh, regulované části, protože jak už bylo uvedeno, uh, to zvýšení bude uh, v jednotkách procent a to se týká elektřiny, mluvíme o domácnostech. Aha. Když se podíváme na plyn, tak tam je ta situace ještě daleko příznivější, přestože ještě 29. Uh, 9. jeden nejmenovaný bulvární deník mluvil o drastickém navýšení cen plynu, tak dokonce i po zveřejnění návrhu té regulované části u plynu počítáme se snížením cen plynu o 20 a možná i více oproti letošnímu roku. Tak to je z mé strany pro tuto chvíli na doplnění všechno. Děkuji a poprosím také ministra financí Zbyňka Stanuru. Já, Já, bych jako se by... věnoval Já platba... Se... platba. Já se jako omlouvám, je tak těžký jmenovat ten denník teda. Jakože bych to se takový... Petře, jaký máš to Máš elektřinu nebo plyn? Takže to je že možná mohl vidět, co, ty vole. Já mám doma... ...kotel. Karmu. Kterým vytápím zbytek baráku, ale do píči nevím... ...co to je za kotel, ty vole. Jako, podle mě to na elektřinu. Jestli máš karmu, tak je to plyn asi, ne? To je divný, ty vole, neměl by to být plyn. Ale asi jo, dobře, ok, no. Ne protože já ještě zároveň mám jako třeba podlahový topení, jako v patře. A teďko tam vůbec nemám tušení, prostě, jestli to je, ty vole... Uh, elektřina nebo tak něco jiného, nevím. Vedou do toho žlutý trubky? Ne. Je tam jenom jedna, jedna čirá taková prostě pevná růda, která jde dovnitř a to je všechno. Uh, a revizi děláš na kotele jak a komín? No komín nemám, nepotřebuju. Revizi na kotel jsem dělal letos. Ale fakt je, tyko kámo, zároveň neřeknu, co to je za kotel, ty vole. Vám za obnovitelné ne. zdroje, díky tomu, že klesá cena silové elektřiny, tak jsme vlastně navrhli vrátit se k standardnímu stavu, který v České republice platil od roku 2014. Ta jednotková cena 495 korun za megawatt hodinu bez daně platí od roku 2014. My jsme jenom díky vysokým cenám slova energie 15 měsíců na 3 měsíce v roce 2022 a celý letošní rok je platili. A my předpokládáme, že příští rok soukromé subjekty zaplatí za obnovitelné zdroje 25,9 miliardy korun. Jenom připomenu, že v roce 2013, před 11 lety, tyto subjekty zaplatili 25,8. V roce 2014, přesně před 10 lety, 25,9, to znamená tu samou částku jako před deseti lety a každý z nás si může porovnat, jaké byly mzdové náklady, průměrné mzdy a podobné, podobné věci před deseti lety. V roce 2015 to číslo bylo rekordní a soukromé subjekty zaplatili za obnovitelné zdroje takřka 28 miliard korun. Takže v okamžiku, kdy došlo k tolik potřebnému snížení ceny silové elektřiny, tak logicky se navracíme do toho stavu, který platil od roku 2014. A nepamatuju si v té veřejné debatě v těch letech 2014 až 2021, že by kdokoliv navrhoval snížit tuto částku. Mimochodem, ty rekordní částky 26 miliard, 26, 28 miliard byly vypláceny v letech, kdy minimálně dva z těch tří let byl ministrem financí Andrej Babiš a v té době proti tomu neprotestoval a nenavrhoval snížit tuto částku. Děkuji. Prostor pro dotazy? Žádné. Nevidím tiskový briefing. Končím, děkujem za pozornost. Přeji pěkný zbytek dne. Na shledanou. Nejkratší, nejkratší tiskovka v dějinách, ty vole. Ty krávo, 6 minut, hotovo. Skvělý, konečně, ty vole. Ok. Dobrý, takže uzavřeme to prostě tím, že s energií je to složitý. A uvidíme, jak to bude do budoucna, ale vypadá to, že teda žádná krize se jako neděje a že by to mělo jít akorát dolů. Což je dobrá zpráva. Jednou prostě, jednou konečně ty vole. Cool.